Je to tam. Je to live. Já jsem udělal úplnou chybu. Začátečnickou. Zdarec lidi, zdarec všichni. Mike Curry je tady. Wow. No jo, je to tam. €45, čau bando, hej, chat mi nefungoval, nic, po dlouhé době live pokec, pokeksáme se, pojďme na to, čau, takže Vilém, Jakub, Flex, nazdár, Jenda, Overlord, čau, Patrik, Petr, Ondra, Michal, Mirek, Kladenská Poldovská, čus, hej všichni, zarec, Ondra, ty běž do hajzlu, vole, Ondro, oh, hi, to on this channel, bye, Anonymous, čau, Zubko, zdar, co to máš za párátko, to je moje špáradlo v toxické zelené, tyjo, peckáme, Jan Kozel, čau Adame, čau Jendo, hej, čau Tome, čau GSXko, čau Kokso, čau Martino, čau Chimi, Rock'n'Roll, čus, zdarec, Míra, čau, what's up buddy, how's it going, dude, Petr Mezena, zdarec, Martina, zkus napsat jednu zprávu, která se bude dát přečíst, Komár, ne, ty vole, zdár, jak se máme? Nech se máme všichni. Ty vole, jsem tak unavený, tak nevyspaný, že má se z toho pohnojím, tyjo. Ale dobrý, všechno běží, všechno fachčí, takže pecka. Post now, share, všude ještě vyšerovat, jasně. Live. Doufám, že někdo vytrolí, protože jak jsem unavený, jak jsem fakt hypersenzitivní. Já nevím, proč jdu tohleto MTL-ko. Pojď, normálně MTL-ko. Zdarec všem, hele Kubík, nazdar. O, díky za odběr. Zdarec. Unavený, před chvilkou jsem natočil patronský video. Tak doufám, že se je na co těšit. Video Capture Device, kašto, custom, konfigur. Piče, co kdyby si mě tam nechal? No ne, automaticky právě takhle, co, pojď, nech to tam, nech to žít, tyjo. Nech brouka žít. Nazdár, čau, aspoň mi nahodíš dobrou náladu přednoční. No to nevím úplně, tyjo. Hele, já jsem přemýšlel, že bychom dali 24-hodinový stream spánku, no má, že bych tam ležel. Dneska v dílně, tyjo, jsem dělal závity na ty krása. Hej, co já se nenaučím věcí, rozumíš? Čau, Ironic, whatever, zdarec. Pustíme si nějakou novou copyrightku. No copyright sounds, pojď mi přehrát. Hej, to je tak vyfláklý a starý ty vole, ale furt dobrý. Furt je to dobrý a na pohodu. 24 hodin stream spánku. Jak moc kecáš ze spaní? Hodně! Já jsem hodně aktivní ve spaní. Já dohádím všechnu práci, co jsem zameškal přes den zhůru, tak to frčím normálně ve spánku, tyjo. To je lepší. Pozdrav. Objednávám barevný kůže. Jsem to říkal teď do patronského videa. I s gravírkou. Objednávám teďka barevný kůže. To bude jiný fičák, tyjo. Čau všem, co přišli. Čau. Zdarec. Palec.
Tak třešeň. Češeň, Martine. Češničku. Kotel kafe. To není espresso, to mě asi položilo, tyjo. Od různých lidí říkám, že Pinkman, slychám, že Pinkman je buď dobrý nebo sračka. To uslyšíš vždycky od různých lidí. Mně to nechutná, já Pinkmany nerád. Každopádně, 100 lidí z toho chutí, tak to je, tyjo. Jaký máš názor na děti, co vapujou? Takovej, divej, vole. Dobrý nápad, jsi udělat kafe. Neopič se, budeš si udělat čaj, čaj mám taky udělaný, takže si budeš stejně opičit, vole. Kolik vlastníš elektronek? No ty pičo, další takovej, vole, pojď. Elektronek, hele, hele, já nejsem radioamatér, takže elektronku mimochodem nemám ani jednu. Jo. Ale. Jsem na Discordu, jsem. Na Discordu. Jak se všichni naučili se zdravit, ne? Čau, exkuřáci. Zdar kuřáci, nekuřáci a exkuřáci, ty vole. Tak pojď, brácho. Krásný večer. Poprvé jsem byla pozdravena živě, což je pro mě jako technické... Mám... Teď co? Čau čau, jaké by si doporučil při chutě tekuté, Filipe? Lyrics, čau Lyricsy! Hej brácho, unaveně. Jsou úplně rozkopané jak sněhulák, ty vole. No to úplný kecky dneska. 31 viewers, jo. Hej, tak YouTube mě ukazuje 75 viewers, tady 31. Hej, Steamlabs by se sebou měl něco udělat, jo. Máš nějakou radu, co dělat, když z buildu už nechutná, ale na rebuild není čas? 5 minut nemáš čas? Tak to ti poradím, vole, něco, ale to se ti nebude líbit, kábo. Zdeněk Šedivý, čau Zdenku, čau. Nová jednodušší kontrolní místnost pro přenosy. Nová kontrolní místnost pro přenosy YouTube je otřesná tragédie, ale jdem se na to podívat. Ještě hajzlu, vole. A to otravuje, ty piče, mám stream dávno pojmenovaný, vole. No jo, já jsem ho pojmenoval tady. A ne, ty vole. Ach, ich, ovej. To je, ty vole. Plus, red, dead, redem. Má někdo z vás Red Dead Redemption 2? Kdyby jo. Tak se můžeme potkat a můžeme spolu zahrát, protože ježdění na koníčku mě fakt kurva baví. Si nedělám prdel, normálně. Super, ale přes ten chat hovno vidím. Co by si chtěla vidět? Povídej, já ti to rád ukážu. Johnny, jaké máš další, na jaké další video se můžeme těšit? Kámo. Hafo. Já nevím, na co všechno se můžete těšit, ty vole. Brácho. Netuším. Fakt netuším. Fakt nevím. CSko? Ne, nehraju CSko. Já jsem si řekl, že dětské hry pro mě tak trochu nemají význam. Existuje nějaká lepší značka než Smog. Ty pičo, a proč s tebou, vole. Šup. Tady máš odpověď, vole. OK, hej, to chce pauznout muziku, tohle nebude úplně dobrý, tyjo, tahle ta hudba na to. Že? Klid, Majku, to je přepracování, nebo začínající stařecká demence. Toho bych se nebál. Já nevím, že ty furt máš s tím věkem nějaký potíže, ty vole. Nejlepší build je pěkně osadit drátem a vychytat si to podle sebe, jak ti to chutná. Co to je za otázku, ty vole? Hlavně, hej, to se mně hrozně líbí, když mě lidi třeba tvrděj, Majku, máme strašně rádi tvý videa. Víš? A strašně nás tvoje tvorba baví. A pak se ani nenamáhají, ty vole, si poslechnou v tom videu, že build, příchuť a všechny tyhle ty věci jsou těžce o subjektivním vnímání. Ale jinak v pohodě, Marek Veselý, čau. Barbara Nová, ahoj, koukal jsem na
Koukal jsi na Escape from Tarkov, jo, příšerná sračka. To je hra, která mě absolutně totálně nebaví, ty vole. Možná, že už to spravili, ale já to nemíním zjišťovat. Tam bylo tolik chyb, tolik problémů v té hře, že mě to víc sralo, než bavilo. Takže já to mám v prémiové edici, v té nejvyšší, prodávám to za půlku ceny. Kdyby to někdo chtěl, Escape from Tarkov, napište mi, plná palba stojí dvojku nebo trojku za půlku ceny. Ale tohle, to je Redemption. Mě fakt svinsky baví, ale já ho potřebuji hodit do okna. Protože, hele, tady uděláme takový přehoz. A teďka uděláme, aha, WTF. To patří sem, to tady nemá být vidět. Patří to... Sakra, potřebuji se někde dostat. Image, video capture device, to jsem já. A co je práce? Jo. Window. Redemption. Je to tam, ty jo. Je to tam, už to fičí, ty vole. Já potřebuji zmenšit okno, abych viděl na chat s váma. To je, u téhleté hry se celkem dá kecat i na chatu. Musím dojet. Splnit nějaký úkol. Visit each sheriff to continue your work. OK, dobře. Settings. Musím. Někdo přišel, no nekecej ty vole, zdar! Čau, čau. Full screen, windowed. Jo, se pro, ano. Menší rozlišení. Tak. Apply changes. A je to tam. Pojď mi. Jo, jasně, pojď. Podíme si Full HDčko, Resolution. Můžeme u toho kecat. A zároveň hrát, tyjo. To je pecka. Majku, měl bych dotaz na metole, který atomizér je... Hej. To je prostě, který atomizér je lepší, no, který... Hele! Záleží na tom, jaká liga. Já osobně ti řeknu jenom high-endový atomizér, já jsem postiženej, vole. Hej, kuň! Gnoze, vole. Hájendovky, přesně tak. Prostě high-end, more. Se mnou je to těžký. Se mnou nepochodíš, víš? Jestli mě tam někdo Seven. odpráskne, kde ho mám nejblíž nějakého šerifa? To zase bude. Seven, Legacy, Light, 2.19, pro někoho Kaifun, ono je to fakt těžký. Nevybereš si, přesně tak. Hej, koňu, vole. Já jsem si to Legacy úplně Hej, zamiloval. čekuješ, jak se jmenuje můj kůň, jo, vole. Vidíš to, kurva, kámo. Můj kůň se jmenuje Dacan. Stejně je to uchylné, že člověk, kterému je 40 a více, umí dnes anglicky. A co je na tom špatného, ty vole? Proč by to mělo být uchylný, pro boha? Jakože bych neměl umět vůbec nic, měl bych být tupej a už jako zralý do rakve, vole? Kámo, běž do piče, vole. Borec. And if you want it in English, fuck you, dude. Just seriously, fuck you. To, co bych za to dal, Mě spíš nebo něco fascinuje, že když já ve 40 můžu umět anglicky, že kopa děcek, anglicky ani německy, ani jinak, sakra, ani neumí. česky. Ani česky pořádně, jde to úplně do kytek. Hej, a všecko máš pod nosem, hele, já umím anglicky, já umím německy, učím se francouzsky, umím trochu italsky, učil jsem se maďarsky, učil jsem se švédsky, umím celkem dobře rozprávat po slovensky, umím česky, učil jsem se znakovou řeč. Já nevím, ty vole. A to by mohla být prdel udělat to stream ve znakovce. Jo, úctyhodné, já čtu uchylné, to je pefu. Stejně, fuck you, vole. Není to úctyhodné, protože já mám maminku cizinku, vole. A je to uchylné, taky není. Co ve znakovce ne, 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 hej, znakovka je pro mě docela těžká.
protože já nemám tu nutnost. Vidíš, já mám svoji verbální komunikaci. A teda verbální. Posunkovou a pro mě je to prostě úplně jiný, tyjo. Dobře, dobře, dáme koníkovi odpočinout. Počkej, tobě je 40, je mě 42 konkrétně. Ještě ne, ještě ne. Za dva měsíce je mi 42. Jasně, hele, na malinkatým záběru člověk vždycky vypadá jako, že mladší, že jo? Nejsou vidět ty vrásky. Ale ještě nemám pléš, sportuju. Hej, mám to do nich nabuřit. Já jsem teďkom nedávno rozsekal koně úplně na sračky, ty vole. Co říkal, to půjde, ne? To skočíme. Neskočili jsme to. Kuň si dolámal nohy, ty vole. Ale já mám koupenej, jakože mám ten limited, nebo co si, prostě ten mega pack. Takže, hej, já jsem mohl skočit, pojď se, to bude hrozná řepa. Borec, neposer se hlavně, vole. Dívej. Pojď. Čau, Radima. Hej, on je z toho úplně v piči, vole. Jeď. Posr se, vole. Zmizni s tím. Dělej. Au. Hajzel, vole. Dělej, jeď. Kurva, dělej, pojď koňu. Jeden to prdele, vole. Je to úplně řepár, já jsem ukrad povoz, ty vole. Kurva, s tím se blbě zatáčí. Ale mám Ferrari. To piče. Tahej koníčku, tahej. Dobrý. Ukradli jsme povoz, ty vole, to jsem ani nechtěl, ne? To je takový... A kde máš Václava, kterého jsi zapomněl, ty vole, na druhém břehu? Kuň běží za mnou, ten je v klidu, Dacan je za mnou, to je v pohodě, vole. Ty normálně jsem štipnul, ty vole, povoz, rozumíš? A ty s tímhletím štipnutým povozem jedu za šerifem, ne? Ej, kamo, budeme dělat biznis, vole. Makej, koňo. Já jim dávám asi zabrat víc, než je potřeba, ne? S tím povozem se má jezdit jakože... S tím povozem se má jezdit jakože slušně, ne? Hej, když máš povoz a zapiskáš si, myslíš, že přijede stejně jak ten kůň, víš, ne? Víš, ne? Dacan, ty vole, jak letí, vole. Kurva! Jo, viděl jsem. Konáte koničci. Hej, to nejsou koně, to je offroad, ty vole, normálně. Bracho. Hej, co mě upřímně štve, tak teďkom to nemám ten stream. Prostě real time. Je prostě to asi já... nikdo, ale kamaráde, já mám koníčku tři prdele, já rád cestuju. Já se věnuju v dílně práci se dřevem, já se věnuju bojovým sportům. Makej, koňo. Já toho mám hodně, tyjo, a právě proto nemám vůbec čas. Víš co, YouTubing, práce, obchodní jednání, prostě všecko. Hej, kámo, to bude hrozná řepa, až to neubrzdíme. Já jsem viděl funny videa tady z téhleté hry. A jakože to tě rošit. Jo, já jdu taky špatně, hoď tam ručku, má to ručku. K čemu mu bude dítě? Vždyť on je dítě sám, ty vole, to vidíte, ne? Kdo je dítě? Nevím, vole, tady někdo chce dítě, vole, děti ne, děti, mě baví jenom výroba dětí. Ta péče už je to... Počkat, bude maličej cumlíček? Vyser si okolo, vole, jo, cumlíček může být, dobře, tomu přeju, vole. Se někde blbě odbočil, ty. Jako já, upřímně taky. Já bych mu to úplně, ne, že bych byl hajzl, vole, ale pojď, kurva, kámo. Parkanti, dík teda, no. Hej. Zasekl jsem koně, ty vole. A Dacan se do toho tam ještě mastí, hej, Dacan, vysmahni, vole. Tak to se dělá jinak, ty vole, hele, dívej. Je mi to líto, koničku. Musím ti odprásknout. Kurva, takže žiješ, ty vole, sval se. Dobrý. To nikdo neviděl, ne, ochránci zvířat, nic, vole, klidu. Jo, takže budeš mít večery. Mhm. Vybrakujeme tu truhlu, vole. Greta to neviděla, v pohodě. Greta, vole, by to snědla, kámo, vole. Uhlíková stopa. Co tam je? Greta. Salted meat, dívej, ty vole. Co tam ještě máme? Salted... Greta, vole, tady si pomaličku šetří na IQOS, vole. Ty vole, tam je věcí. Co říkáš? A co děláš za bojové umění? Neučím. Hele, MMA-ko, Krav Maga a takovýhle. Pro zábavu. Ne, pro zábavu někomu vymlátit mozek z palice, víš, ne? To jsem posral, vás měl Ferrari, kurva, vole. Do hajzlu.
23. Ty vole, yes, sorry. Jsem dostal negativní karmu, ty vole, za ukradení vozu. Že jsem já jsem zkoušel tykom stáhnout koně z kůže, ne? To taky nebylo úplně, hej, borec, to nebude dobrý, ty vole. Bracho, pojď, dáme řeč. Kuň. Čekuj, jak to má být cvičený, vole. Borec, čekuj, vole, jak to má být cvičený, neumíš co, vole. Šerifskej. A kurva drá. Proč mám jít do matchmakingu, vole? Nechci na matchmaking, vole. Co to je? Co se děje? No tak nic jiného nezbyde. OK. Kde jste vy lopaty vyteplený, vole? Tady. Tak jo, jdeme na matchmaking, jo, fajn. Nevím, co budeme dělat. Ale je to tam. Majku, chtěl bych vidět tvůj názor na The Taunt Vape. Nevím, co to je. Teď je v klidu. To se maže na chleba? Že Greta, ty vole, přiblblé dítě. Hej, co mlík bude mít? Nějakého postiženého, co bude nosit sluchátka růžový, vole, už od narození. Ty vole. Ne, ne. Ale on má vkus, ty vole. Jo, proto má růžový sluchátka. A věř tomu, že strýda zkušenec mus na křtiny sežené pořádné sluchátka, třeba GBLka nebo něco takového, jo? Nebo Pioneery. Nerej. Ano, jsem tady, co mlíku, co pak? Drž hubu. OK. Totálně nevím, co se po mně chce, ale jdeme na to. Něco ty štika hledám. Tak to mám podobné koníčky. Počuj, ale poradit by si mohl hodně vejpu. Tu v Košicích, jako si poradit mě vědě. Co opýtaj? Co by si chcel vědět? Vědět. Přetáhni ho, hajzla tou tyčí, vole. Normálně, mu rozbit si ferník. Že píču umí. Jo, jo, je to tak, doktore. Jde to. Jde to, maso. Ale já s tím problém nemám. Kalibornu se... Kam jsem ho dal, ty vole? Tady. Kaš? Ale já růžový sluchátka už roky nemám, ty vole. Byly půjčené. A zničené následně. Bez tak si je měl Palomouci, vole. Pičo, ta dvacítka, vole, přes tu nosní sliznici je fakt vyživná, ty vole. Ty vole, ty jsi dobit. Hej, úplně se cítím, jak jsem zčervenal, ty vole. Já budu za chvilku pčíka. To nebylo dobrý, ty vole. Jaaa, to byl blbej nápad, ty vole, já se zapověděl, že tam mám dvacítku. A je ale dobrá challenge, no. Jo, to se povedlo, to bych chtěl ještě vyrovnat do ty druhý dírky, ty vole. Hej, nech mi dát cana, táhni od mýho koně, ty... Pičo, jedna, vole. To je můj kůň, vole. A proč si se dáš dozadu, vole? No, vidíš. No šup na tu druhou. Kripl, vole, by mě... Hej, někdo si zkusil ukrást koně, jenomže já mám ten maxovej pack a toho koně ti ukrást nejde, ho ani nejde zabít. Jako, OK, jde, ale víš, ne? Jakože si ho zvládneš oživit. No a... hej, mám jenom 9 nábojů, tak to je machrovina, ty vole. To bude hodně výživný. Dobře. A ta hra vypadá hodně zajímavě. Hej, ta hra je... Tak je to... Hele, je to GTAčko z westernu. Jo. Podívám se na specifikace, jestli ten můj... Hlavně účet. Piláček, verglíček, to účet. I to anko. Hlavně mít prachy. A neprázdnej účet. To je od Rockstaru. Jasně. Tam ještě někdo živej, tak drzej, že... Tam je. Proč mi to hází, vole, recenzi na PS4? Hej, protože ta Windows verze... Hej, ten kůň tam docela irituje, tyjo.
No a je to, dohopsal. Pak dacane. OK, já give up. Majku, ty by se z mý... Vlastně, ty jsi to koupil online, nebo... Hej, kámo, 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 to bude frasa, čum, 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 čum! Čum, piček, toho koňa polámu, ty vole! Neser se s tím, dělej, vole! Na pohodu, jdeme lutit. No, tam sebou mázne, ty vole! To, tak mě zkusil ukrást koňa. Jenomže to je můj prémiovej kůň, vole, na něho hned ani došahat nebude těma špinavejma upatlanejma prackama. Rozumíš? A já jsem si zapiskal na Oňa. A hej, o mě přiběhl i s tím zlodějem, ne? Borca jsem odprásko přímo na koňu. Ty seš co? No ty seš, vole, jo? Ty patříš ním? Ty jsem střel do koně, ty vole, nechtěně. Jestli si odprásknu dacana, že mu střílím kolem hlavy, vole. Tak tě pak vyjátruju. Lutnout. Rychle. Všecky lutnout. Všecky nalutovat. Vysmahni. Jsi až prdol, jo, to má 100 giga ta hra. Jo, má, no. To je. Tam je to docela raketa, ty jo. 112 GB jsem stahoval. Tak už mě to přešlo. To je na 5 minut. Hej, měl jsem to sežen asi za 2 hodiny. No. A je to, je to... Hej, jako 2300 korun ty vole za tu full verzi, ale zase na druhé straně. Kluk, co s ním se pobavíš? Jako, já mám noťas, který má vlastně SDTčko na systém. Tak mám 120. Hele, beru tohle. Pojď sem, pamrde. A 5 kilo. Hej, krávo! Příště. A upřímně, jako budu navyšovat, já prostě to půjde, tak si zvětším plotnu z pěti klíště na teráč, protože vycházejí nové pluginy prostě na tvorbu hudby, což vlastně mal ví, že dělám do hudby. Zdarec, no jasně. Občas nějaká akce. Ty prostě ty vole, to je náročnější a náročnější, jako noťas mi to utáhne. A ty vole, jako to chce více a více místa, plus ještě víc ty... No jasný. Nějaké samplíčky, jako je takhle, aby si příklad jenom obyčejný kopák. Když ho seženeš dobře. Prostě de facto balíček kopáků. Jenom kopáky. Prostě elektronické takhle ty BOOM. A nebo jo, prostě elektronické akustické. Tak tě vyjdou třeba přepočtu na 3 kila, jenom prostě jednoduché kopáky. Když to seženeš takhle digi verzi, jo. A ten balík vlastně, to jsou sample prostě ve waveku. A ten balíček, tam máš 500, 600 kopáků a mám no. 6 giga. Jo. Takže to už je takhle složitější, jo. S tím místem. Co jsi říkal? Že mi na harddisku dochází místo. Bude to produkce. Je tak trošku rozměrnější. Jo, pochopili jsme, no. Takže tak. Jako nejsou za to snadrávka ty. Víš, to se ženej dobře. A ty ne. No přijdeš toho 16. na sraz? Ne, přijdeš, ale přijdeme. No, tak přijdete. Plus ještě pojede s náma Gunrox. Ne, fakt? Spoluorganizátor druhého ročníku projektu V. Aha, pěkně. No a ty, takže ty dorazíš taky. Ano. Tak to je v prdeli. Proč? Ne, řeš. Pokračuj. Povídej, vole, jsem jedno velký oko. Všim prvýkrát, co tě vidím na streame hrát hru. Pokec, jo, já si rád zahraju. Já si srandu, prosím tě.
Hej, koňo. Já vím, to by nebyl ty. To by nebyl ty. A ty, Majku, dorazíš, i když tam bude domák? Kdo tam bude? Dominik. Hej, kam? My máme v Ostravě z Vape Crew srazí, víš? Parta nemocných. Parta nemocných. Parta nemocných. Dobrý večer, Petr Šmehlík, čau Peťo. 16.11. sraz v Ostravě v Porubě. Akce na Floridě. Proč ne? Ne, nevím, uvidím. 16. koliká ty? 11. teďka. Tady nejsem. To je škoda. To pak, když jdeme pryč. Pítka někam na dovčův. Čau. To je taky třeba. To je dobrý, hej, Boris přijde na stream. A hned se mě ptá na názor na tu hru. Jako upřímně, nemít zamrdaný komplo hudbou, tak ty vole bych ji asi zkusil. Vileme, vonavé, dobré a smradlavé. Taky. Třídíš ponožky nebo co? To se nezná hovno, ty vole. Hej, Cumel, já se furt snažím Kamču ukecat na ten Discord. Mm-hmm. Ne, takové píčoviny prostě nepotřebuju a takový jo. Tak ji nenuď, jo, tak když nechce, no tak nechce, já jí, no. Já ji nenutím, já ji jenom říkám, jako... Já ji nenutím. Já jsem mu boždou chlko, já on tam se mu kidnul, ne, ty vole. Hej, úplně nejlepší bylo, když jsem to schodil do kolosy na burdíl a úplně jsem se vysypal po té cestě, ne, ty vole. Ty jo, on zdechnul. Názad na jahodový štrudl. Je jahodový a je štrudlový. Zabuž někoho. Chutná jako štrudl, ale jsem zabil, ty vole. Jabka za jahody. PJ Empire určitě. Mňam. To je ale jablečný. Jahodový štrudl. Jahodový štrudl je dost jahodový samozřejmě. A dost... Samozřejmě, dělá i samozřejmě jablečný a... Píš, hrač se na tu cestu, nebo ti tu palici ustřelím, vole. Oh. Ne, počkej, teď to do něho napuřím. Ty vole, dívej. Doneseš mý vzorek do kapáku na okutáku? Jo, zkusím to. A to tam Borec zabalil, ty vole! Tohle mě na zimu hodně zajímá. Takže přes leto jsem měl Coca-Colu a různé takové a prostě něco... Mají tu nepovedenou edici Rocket Empire? No, nepovedenou. Pro mě nepovedenou. Jinak malinový, domů, myslím, broskový, jogurt. Čo si ten kuk napálí, ty vole? Zamiloval jsem si ten pokrv s tím, s Blackjackem. Pokr, to mě líbí. Tabak střešní, jo, tabak střešní. Jsou tři, tabak střešní s oříškem. Pokr je od PJ Empire tež, High Rider. Tež? Jo. Série High Rider. Mají jack, jackpot, pokr a Blackjack. S tím maniskem je tež super. Jako upřímně, těším se na ten srazík. Jako jestli si myslíš, že budu tahat sebou úplně obří arzena, jako celou tu skříň, co tu mám, tak na to zapomeň. Když se jdeš bavit, vole, je mi to jasné, já tam jedu za tím samým účelem. No a já tam jdu taky aj za naš, ten, za našeho. Jo. Zdar. Josef Polášek, čau Pepo. Každopádně jsem můžeš těšit na... Kdo tam pojede, tak se každopádně může těšit na nějaké dobroty od nás. Bude toho tam víc než dost. Je tam T-Joyce,
Já tam budu za naši prodejnu a jako bude tam Imperka a mnoho dalšího. Mm-hmm. Já na to se strašně těším, bude to mega. Já upřímně... přijede tam Tom nebo i Ivy? Oba. Oba, tak jako, oba. Tak to jim osobně poděkuju za dáreček, co nám poslali loni do Tomboli. Ty jen nevapuješ. Mně stačí, co poslali na ty rafty. Mám strach, ty, aby to nebylo těsný na koulích. Hej, to ne, ty vole. Jak jsme měli v únoru ten srazík... To by to neuškodí, Denisi, ty by se stejně neměl množit. Kámo, čau. Tak, oni nám poslali asi 140 shake and vape, ty vole, a prostě všechno do tom bolí, jo. Jako... Za tohle bych jim rád poděkoval prostě osobně. A prostě jako mazec. See you later, alligator. Zdarec, ksarte si. Ty kundo. Tardarko je fakt super, dlouho jsem čekal na dvojku. Kurevsky mě baví. Už mě sežrali vlci, ukousala mě puma, rozbil jsem koně ze skály. Ale baví mě názor, je to GTAčko na divokém západě. Určitě. Gorzane, v pohodě se ozvi, domluvíme se. No problémo. To není o drahých modech, vydrží ti aj levná plečka. Záleží, jak se k němu chováš. No, nevydrží. Věřím, že ne. 350 tisíc sepnutí na Dikodézu, smog nikdy nepokoří. Hej, herka. Chtěl vem si, že já mám teďko v ruce. Protože nějak jsem chuj zapomněl nabíjet baterky. Tak co udělali s mým koněm, ty vole? Založního draga, kterého mám už 2 roky se sirénou. Já zkusím hodit frasu, to bude hrozná hlína, vole. A na DL-ko mám engine na 2 mini. Gripen Pico Mega. A ty vole, to drží jak přibíte ty pika. Jo, už jde. Hajzl, Dacan už jde, ty vole. Nenisi, já tam mám jako koníka, ty vole. Všiml jsi z toho? To je odřené ze všech stran, ty vole. Jako... Majko, můžu se zeptat, viděl jsem na nějakým příbalovém letaku, že to není pro diabetiky vhodné. Viděl jsem to třeba u NS Liquids. Ty vole, diabetiky. To by nemělo mít žádný vliv. Záleží na tom. To sladký může mít vliv. Jo. No, pokud to bude příliš sladké, tak asi jo, no, ale zase, jak odhadnout to množství? Hej, dá se to nějakým způsobem regulovat, nějak se to... Hele, v tu chvilku, kdy to není vhodný pro diabetiky, to prostě, jak to diabetik nepoužívá, jo? Tam může být cokoliv, co tomu diabetikovi může vadit. Zase faktem je, že ne na každém to je napsané. Jo, a ne každý výrobce to udává. No, proto říkám, když je to tam napsaný, tak to asi nebude vhodný pro toho diabetika. Hej, počkej, zkusíme se stuknout. To bude prdel. Dívej. POU! Třeba vím, že Sapr Sapy, ten je hodně, ty fole, pecka. Sapr Sapy, ten je hodně sladký. A nemá to nikde napsané. To jsou aromata nebo hotovky? Shakey. Koňů, vole, zvedni se! Shakey? Jo. Počkej, já na to teďka koukám a nevidím to tady. Jako čistě to rezicky, ale prostě... To se rozchodil, vole! Borec! A nejsem toho zkušený, tak si osobně myslím, že pokud... ten zákazník si to prostě naředí podle toho... Nehledě o to, že i vlastně legální boostry mají... No každopádně tak, jo, rozhodně, pokud to je příliš sladké, tak to zředí, no. Hele, čmají jsem někde nějakýho koně, je to, vole. Je nerušit. Je třeba do... Jak je to 60, tak třeba... Horse murder, vole. Mu proaktivně hodí 100 lahvičku, ať si to naředí do toho. Když je to sladké, jak si tak.
Teoreticky. Kurva, zvedej se ty, Herko, vole. Dobrý večer, teď jsem slyšel poznámku o diabetikách. Dívej, já revivenutej dacan, vole. Vidíš, to je výhoda prémiového koně, vole. Zdravíčko, tady se jedná o to, že některé příchutě, co se týče elektronických cigaret. Počkej, zadrž. Jsem diabetik 15 let a žádný likvid ani příchod mi nedělá problém. Cukr pořád v normě. No, tak to je super, to je pecka. No, to záleží. Bože, to je debil! Pro jistotu, kdyby náhodou někdo měl strach, tak určitě bych to nějakým způsobem řídil. Hmm. 60 dát do 120 nebo do stovky. No, přesně tak. Ale jsou vůbec slyšet zvuky ze hry? Jo, já jsem. Ne, to ty jdou slyšet jen na streamu. Mhm. Ale jo. Jo, mimochodem. Budu si brát určitě dvě ty kůže, jak na Punishera, tak na Aviatorku. Budu chtít. Tak se s tebou když tak domluvím. Jako upřímně některé příchutě, co si člověk kosí standardně, tak jako i na můj vkus, když je poměr ředění 15%, tak já to zkouším prostě na 3. Občas mi to sedí, občas ne. Tak prostě při horším prostě přiliju trošku aromata. Co mě tam bude maník hlasovat, koně, ty vole? A šurák. Jako, sto lidí z to chutí. Ty vole, no, modrý kalibur. Ale modrý je normální edice. Ale je krásný, ty jo. Jo. Modrý je, no fakt, se mi líbí. Ale ten už mi tady leží nějakou dobu, no. Už jsi zkoušel toho Kronose? Mm-mm. Ty vole. To jako asi byl kvalitní vape. Já mám dva hady, takže není potřeba kupovat kamaráda. $150 mám, ty vole, za chvilku budu moct koupit nějakou lepší bouchačku. Protože já už jsem viděl jednu českou recenzi a jako... Kronos jsem osobně zkoušel, namotával jsem ho, je super, pohoda, chutná z něho fantasticky na tu jednu dírku, fakt hodně utažené MTLko, což je bomba. Já nemám rád utažený MTLka. Jako MTLkaři si přijdou na své, jo, u toho, to rozhodně. Ale co je na to strašná nevýhoda, tak je to namotávání, ta vata. To strašně, ale šíleným způsobem prochcává. To nedořešili, protože tam jsou dvě dírky, přes které vlastně ten likvid protýká na tu vatu. A jo. Já mám taky pocit, že on je široký, že ty díry jsou fakt velké na to. A to prochcává neskutečným způsobem. Tady toto měli doladit. To měli propočítat, protože to fakt jako... Přes tu vatu projde jak nic, tam té vaty musíš najebat strašně moc, jo. To jsem se díval na některá videa. Prase, vole, prase! Nebudu jmenovat jednoho chválíta. Tak ten tam dával málo vaty. Strašně si to vychvaloval, že to je super. Nemohlo to být ani náhodou super, muselo mu to prochcávat jak svině. To je fakt, že nemusíš kupovat zrovna Dicodes, ale na druhé straně třeba já už si nic jiného ani nevyrábím. Ani nepoužívám. Já ti řeknu proč. Tady nejde o cenu, o to, že to drahý, vole, god, vím, musí mít drahý. Vůbec. Já si kupuji Dicodes kvůli jeho životnosti. Protože to, co vrazím do čipu a to, co vrazím do módu, tak ten mod mě vydrží 3x díl než jakýkoliv smog, 4x, 5x, 6x díl než jakýkoliv smog za dvojku. Jo? Takže mi ten mod stojí 6000 a vydrží mě 5x, 6x, 7x díl než jiný mod za dvojku. To je to absolutně bez diskuze. Ano, je to větší raketa naraz. Bez debaty. Kurva, tady mě nemají moc rádi, co? Zkusíme to projet bez toho, že mě sejmuli. Jako, aby řekl pravdu, já jsem... Co se toho Dicodesu týče, tak dal jsem si jeden atomizer na
na Nikodes a potom na Asmodus. Rozdíl je ve všem. Podání chutí z toho čipu. Jo, jinak jo? Jinak. Hlavně ten Nikodes Power Management je skvělej, přesně. Jo? Na jedno nabití baterky vydržíš to, co na smoku vydržíš na 3 baterky. Jo. Bez debaty, to tak prostě je. Tady je na mě vypsaná bounty a já tam stejně chodím, to je zajímavý. A co jsem tam provedl? Jsem myslím vyčistil salon, ty vole. Omlouvám se, trošku mi to poskočilo. To máš možná ještě za ten povoz. Ne, to není za ten povoz, za ten povoz to bylo mimo město, to se nepočítá úplně, víš co. Jako, aby řekl pravdu, tak... Jako chtěl jsem se ptát, protože Unicorn, který už bohužel je v křemíkovém nově. Neby, co se týče chipsetů, ale ve výstavce ho mám. Ten Transformer, možná si ho Majku taky viděl. Mm-hmm. Tak prostě bohužel šel do prdele, když to řeknu tak. Tak říkám, tyvado, budu si kupovat další setup na DL-ko. Prostě pod Krius je původně. Mm-hmm. Krius se mám do teďka toho zlatého. A prostě stalo se to, že účetní zjistila, že jsem za půl roku de facto neměl uplatněnou slevu na daní za poplatníka v těch 2070 Kč, jestli víš, jak to máš. Aha. Třeba v normálně. Tak prostě vraceli mi daně, no. Co bys si rád, Dominiku? Napiš. Tak prostě říkám, ty vole, chtěl jsem nový modík, jako uvažoval jsem třeba na Cylonem, nebo prostě něčím takový, ty vole, ať prostě... Jo, já už vím, co jsem provedl v tom městě, já jsem vyčistil ten salon, no. A k tomu jsem si chtěl koupit, Aegis měli v akci baterky, ty vole, i s blisterem za 189 Kč. Tak, objednávám ty baterky, a dívám se na mody. Naraz, Bender. ASX Mini G-Class, vole. Zlatý. Mm-hmm. Říkám. Podíval jsem se na účet. Říkám. Dobře. Nekoupím si oktávku, ale koupím si Mercedes. Já taky přemýšlím nad Mercem. Ve světě. Ale já jsem to myslel takhle ve světě vapingu. Hmm? Na porovnání. No ale je to prostě tak, že já přemýšlím nad Mercedesem. Ale že prostě, že si nekoupím příklad toho Cylona, ale prostě přidám trošku více, než bylo původně v rozpočtu. Ale pořídím si prostě lepší chipset, větší výdrž, lepší power management. Chápeš, ne? No a já uvažuji nad tím, že si pořídím Lamborghini a nechám si u tebe udělat další modík. Dva jsou málo. Ty už máš dva, od Majka. Ty vole. Má, no. No. Tak to abych začal šetřit, ty vole. Bohužel teďkom... Už se mi uplatňuje sleva na daní, ty vole. Takže ti nepředeže, no. Mě nepřebeže než ani příští rok, ani ten další. A... Já vím, ale neboj. Upřímně, co už nechtu, tak mechanického sklonka. Proč no? Vůbec ani sklonka. Nevím, jestli to chci vědět, ale... Upřímně, přestalo mě to bavit. Mě baví jenom sklonk za sprozněnu. Jo, 100 lidí 100 chutí. Jo, přesně tak to je. Prostě... U toho Vapor Giantu ze 5S-ky, hej, našel jsem, co jsem hledal. Já kravál zbytečnej. Jo, hele, mě baví skvonk, protože mám rád chuť z kapáku. Ano, ten Vapor Giant píská, když mu utáhneš airflow, ale já to z něho jedu na plné koule. Já nevím, jak tobě, ale mě nepíská ani na polovině, ani na čtvrtce. To je ve 6S-ka. V5. Jo, V5, no, tak V5 je trošičku... No.
Ale někdo řekl takovou fajnou větu, že Vapor Giant se změnil na smog, jo, že vlastně oni jedou furt, v jednom kuse vydávají nový a nový zařízení, nový a tíky. Ty počkej, začíná to můžeš ustřelit hlavu, uhni debile! Začíná už to být docela nuda, no. Jako upřímně, odpohodněte V6-ky, co má Kamča, to víš, co s nima furt za problémy. Ještě furt? Ještě furt se to nenaučila? Jde spíše o to, že prostě se to hodně času zasekává, ty vole. Čím to se jí zasekává? Strhla někde závit? Aha. No právě, že ne. To je blbý, ne, strhany závit ne. Jako, ale to jí dělá už upřímně od začátku, já jsem jí říkal, reklamuj to. Ne, já bez zátíku nevydržím, říkám si, vole, já ti do zálohy půjčím toho Kryuse, co mám, prostě bohu. Bomba byla, já jsem si to pořídil v DLCčku a musím říct, že v tom je ohromný rozdíl, co se týče zpracování, co se týče práv i chuti, jo. Tak je to jako oproti originálu nebo oproti klasice, uj, pak jako velký rozdíl. To DLCčko jsem si vyloženě zamiloval, tu vaše zesku, to je bomba. Jako, aby to pravdu, se mi jasný, nezadrhává, je to jemné, strašně hodně jednoduše se otvírá. Jo. Prostě žádný problém. Ale to asi ty pokecá to na srazu, to co dělá to. Ale to je zajímavé, že my jsme to oba dva kupovali v české distribuci ve stejný den, když to řeknu takhle upřímně. A já prostě... No, tak já taky, no. Nemou problém, ty vole. Prostě. Nařez. A Kamči to prostě tak odjebe. Jako, chápu, ne, že tam jsou jiné mechanismy. Ono je velký rozdíl. Ono je velký rozdíl, když se dělá atík v jednom tisíci kusů. A atomizer, který se dělá ve 100 tisíc. Jasně. Máš, co mě třeba teďka štve u FEVu, neobjednáš ho pro Českou republiku. No, oni posílají úplně všude do zahraničí, jenom ne do České republiky. Že by kvůli skurvené mu TPDčku. Ne, to je jejich politika, no. TPDčko. Není vhodné pro nik. Pro likvidy s nikotinem. Serem na to, nedáme tam nálepku a prostě to pletisko zakáže. No. Jasně. Že Majku, tohle taky možný postup, jak to může dělat. Jo. Tak se dá. Je prostě serem na to, vole, prostě v České republice zákaz, anebo takhle. V sousedních státech, já nevím, kde to TPDčko kde funguje. Pevko si pořídím jinak, jiným způsobem. Gearbest, Authentic? No, zajedu si tam. Proto. Stejně já musím do toho do rozvodu vody. Jo, takhle. Uf, co na turnaj, tak... Ty jo, ti nás tam rasej! A říkám to TPDčko, to je to zmrdárna, no. Jako... Já tam vidím hovno, jak tam může střílet, jo, tady. Jako tím, že zakázali nitro. Nitro boost. Nitro toluen. Nitro boost. Nitro booster. To řeknu tak, jako. Tak to byla jenom otázka času. Nejsme v Americe, to zjistilo. Jako, v tomhle jsme na tom dobře oproti Americe, no. Jo. Tak jako, jak jsou tam schopni si tam ládovat 40, 60 a podobné. Tak oni nejsou limitovaní. Jako... Taky se u nás s tímhletím počítalo a dělalo, že jo?
Co skáčeš, Magore, vole? Počkej, co to je? Co je? Hej! Takovej kongskej drift, kdo to viděl, ty vole? Tak to bylo dobrý. Přes tu prdel, ty vole, ne? Driftovat koně? Jo, driftoval jsem koně teďka. Tak mu to asi uklouzl na hovně předchozího koně. To bylo dobrý, ty vole, brzda na místě, ne? No za, Dominiku, záleží na tom, co to máš za moc. Podíval bych se určitě na nějakou záruku. Jestli ten mod je ještě v záruce, pokud už ho máš díl jak 3 roky, tak si s ním můžeš dělat de facto co chceš, ale určitě bych nechal bych projet čip, jestli tam nemáš zapeknuté. V takovémhle stavu. Ale zákonná lhůta je v České republice 2 roky, ne? Poslouchal jsi vůbec, co jsem říkal? Jsi říkal 3 roky. K čemu? Si ho má 2-3 roky. Má po záruce, tak jak se v něm porype, jinak jeba. No. Pokud je v záruce, tak bych určitě říká... do toho nerypal, nechal reklamovat. Reklamaci. A druhá, pokud je to v záruce, vždycky reklamaci. Pokud ho máš díl jak 3 roky, což jsem taky říkal, tak už je to jedno. Poslouchat už má, ne? Díl jak 2 roky, ne 3 roky. No, psal co si o 3 rokách, takže... Tak jsem to myslel. Pochopil mě. Jasně. To je kontakt na standu. Čau, Sebastiáne. Mimochodem se mě odlepuje spodek, což mě docela jako rozčiluje. A dokud to nepovolí úplně, tak do toho nechci rýpat. Počkej, u čeho? U mýho modu. Počkej, u toho prvního prototypu? Ne, prototyp právě drží jak přibitej, to docela čumím, ty vole. Tak pokud se toho nebojíš, tak bych do toho zarypal, vyčistil to, nebo bych to... Já ten plech zohnu, když do toho budu rypat, já to musím nechat odlepit úplně, víš? Ne, já ještě odpovídám tomu Dominikovi. No, a nebo bych to poslal někomu, kdo se v tom umí orientovat, kdo se v tom umí rypat. Nebudu říkat komu, nechci dělat reklamu. Web service to dělá. Ano, přesně. Tak. Já bych se třeba mohl vybodat. Jo, osobně. Pokud můžu říct, já facebookovou stránku. To je web service, vole. To snad už dokáže kurva každý najít. A pokud ne, tak si nezaslouží opravdu módu, pokud neumí na Facebooku napsat web service, vole. No. Paperská dílna na dnes. To je přímo kontakt. Prostě napíš standovi a domů se s tím. No. Taky můj bývalý hejtr. Jo no. Bývalý? Jo, my se bavíme normálně teďka. Jo, už jo. Tak to nevím, ty vole, že jste spolu byli nějak. Ne, jsme byli, nemusím. Počkej, když je někdo tvůj hejtr, tak nejste. Je, jenom je. Jo? To je důležitý. Já mám hejtry v piči, vole, já ani nevím, že ty lidi existují, vole. Mě lidi hejtí proto, jaký mám projev na YouTube, boží vole. Budeme hejtit Donutila za to, že hrál šišlavýho, vole, PT Páka v Černých baronech, vole. Já to jsem se ho ptal, vy takhle mluvíte normálně? No já jsem úplnej debil. Co na to chceš lidem říct, ty vole? Je důležitý na haters je to, že ne, že se nenávidíte, ale že někdo nenávidí tebe, víš? A totálně nevíš proč a ještě navíc je to totálně úplně jedno. Já jsem rád, když se potkáme s někým, když si s někým pokecáme a jakože, hele, probereme různý témata a ten člověk ti řekne, já jsem si myslel, že jsi debil a ty nejseš a ty mu řekneš fakt, pičo, to je překvapení, co? No a už jsi zase zadebila, vole. Takže v klidu.
Ale je dobrý, aspoň že nefunguje 100% to pořekadlo haters gonna hate, jo. Haters gonna fuck you. No fucking way. That never happened. That will never happen. Za mě rozebrat, vyčistit a hodit do smetí, vole. Nejlepší hláška století, vole. Když to budeš dělat doma sám, to tak nejspíš dopadne. Jo, přesně jak píše Tomáš, Tomáš. Takhle bych to taky řešil. Pokud se v tom věc znám. Pokud nemám problém a jsem elektrikář, takových ve skupině je hodně. Pokud tančím bez hudby, tak prosím vypněte pojistky, jasně. Pokud tančím bez hudby, prosím zkontrolujte právě pojistky, ne? Asi tak nějak. On to trochu splet, to je normální. Jo, my jsme si u něho na to zvykli. To je, vždycky máš kamaráda, který nějak skurví vtip, vole, víš co? Vždycky. Ty pičo, kdyby mám ho přejet, vole? Ne, seru na to, vole, ještě zase dostanu wanty. Ban. Ej, ale jak jsem tam zakrosil toho borca na tom koni a odpravil jsem mu aj koně aj ho, to bylo dobrý, ty vole. A je, pruser. Co pak? Došla mi ta artina. Nemusím se bát výbuchu baterie. To já nevím, jestli se musíš bát výbuchu baterie, vole. Já to neprovozuju, ty to provozuješ. Já se bojím disky všeho, já jsem opatrný. Co se týká vapingu, je to tvůj ksicht. Hej, neptej se lidí, nezhazujte svoji zodpovědnost na někoho jiného, víš, ne, jako... A nebouchne mi to? Ne, pičo, nebouchne! Nejlepší. Mám v tom dobrou příchuť, dej si, ale pořádnýho prda. Nedostanu dry hit. Ne, neboj. Nedostaneš. Prásk, vole. Taková šleha do plic, ne, vole. Jeje, to je debil, vole. To tě od naučí věřit ostatním vaperům. A z osobních zkušeností můžu říct, taky nejsem debil. Z osobních zkušeností jsem schopen to negovat. Ten kovový náustek je v pohodě? Jo, v pohodě, Je uražený kus zubů, vole. Nesnáším kovový náustek. Jenom člověk od toho nesmí chlastat, no. Co, jed v autě, ty vole, v autě si to vycvakneš úplně nejlíp ten zubkovovým náustkem. To je prostě... Hej, jak dlouho ještě? Měsíc, dva, než tam dojedu, vole? Ne, neslyšíš? Hej! Kretén, vole, a ještě se na mě nasere. A chce mě odprásknout, ne? Troubá, vole. Viděl jsi to? No mi vleze do cesty, vole, já jsem ho měl sestřelit z toho koně, vole. Tady můj Rambo, vole, ten to rozráží ty koně jak kuželky, vole. Tam to odpinklo dobře, ty vole, to byl dobrý záběr, to se povedlo. Hele, Ferrari, vole. Pěkný vůz, brácho. Nazdar. No, dobrý, seru ti na vůz, vole. Máš štěstí, jsem v dobrém rozmaru. Jak to mám ještě daleko? Piča, ještě daleko, ty vole. Ja! Hodně daleko. Hodně daleko. Za devatero řekami, devatero horami. A tak dále, a tak dále. Já jsem předtím chytil strašně pěknýho a výživného Mustanga. Jako divokýho, skrotil jsem ho. Hmm. Pak jsem o něho přišel, protože jsem ho omylem střelil do hlavy, ale jinak to byl super kuň. Jiříku, neser mě. Ale jo, asi jo, z největší pravděpodobnosti. Je to musím ještě nějak domluvit, aby mohl jít s váma. Ale na mydlo se vyser, prosím tě. Já si nesu svoje. To je milý to, ale občas se stane, že doplníš kamošovi likvy, zavřeš si juicevou a pak mu to hned půjčíš, že on dostane dry hit, tak píča, no. To se občas stane, no jasně. Hej, přejedeme králíka, vole, nepřejedeme, to píču. Ale Tomáš to úplně fantasticky napsal, tyjo. Všechno bouchá, když tomu dáš dost energie. Nebo ty správný podmínky. I papír bouchá, když ho stlačíš. Všechno, v chemii to bouchá. To se stalo na škole. Nám profesor ukazoval takovou píčovinu s vodíkem. A trošku se mu tam toho vodíku nahromadilo víc. No a udělal to takový pěkný štěkanec. Ten vodík krásně štěká, když bouchne. No a praskla mu ta zkumavka, ve které měl ten vodík nacrcanej, no. Spolužák. V
chemii to bouchá, přišel učitel, práskl mu jednu přes držku, facku, a říká, jo, v chemii to bouchá. Hey dude, what's up man? Oh, there's so many people. Hello. Yeah, it's crazy game. Play some missions, do you want to join us? To nic, já jsem... I'm going for a service mission, so sorry. I'm not joining. Guys, do you know how to become a hunter? No hunter, I mean trader, because... You have to choose in main menu. In main menu? Yeah, you have to choose when you're starting the game. You choose if you want to be hunter, trader. Yeah, you can play for free or some special role. At the same time. Yes, yes, you can be. I can be or I can't? I think you can, because you still have the choice at the starting of the game. Oh, okay. Cool. Okay, I'm leaving. Bye, guys. Bye. Bye. Jota! Terénního koně, ty vole, terén kozura. Bounty 25. Dobře, jsem dostal 25 centů bounty, nevím za co, kde, jak, proč, ukáž kolik mám v peněžence. Jo, na pertosním koně někam do piče, ty vole, $177, půjdeme koupit nějaký kvér, ty vole. 25 centů, není to nějak moc? 25 centů? Hej, tady ne, ty vole, tady děláš úkol jak magor za $1.50, vole, a jsi happy, že ho dostaneš, vole. Aha. I got now 45. Hej, on má nějak, dívej se toho koně, ne, ty vole, úplně. Pičo, on má nemocnýho, ty vole. Každá, co ty takovej nejsi, že ne, vole, ty jsi taky spruženej, vole, ty piješ Viagrou, vole. What about you? Jiříku, v kolik jedete? Jenom ať vím. Jak se zařídit. Uj. Let's race! Damn it! That was crazy, dude! No! Ah! I fell! Careful! My horse is dying. Bude si polámal koně, ne? Tady pojď za závodí, mám to si narve do stromu, vole. To je tratl. Není to pozdě? Hej, co když teďko mám úplně vybitý jako energie svoje, co když prostě sebou jede seknu a vytuhnu? Spadnu z toho koně, vole. Budeš seknutý, jen. Se prospíš na chvilku. Dostaneš dalších 25. Hm? Hele, já si tady zajedu bokem. A hodím si chrupku, vole, dívej. To si takhle tady čapneš? Čekuj. Rest, vole. Rest avatar. You will need it. A dát sám, ne? Jak mě jde voždibovat? Hej, kámo, to je věrný zvíře, to je věrný zvíře. Už jsem ho třikrát zlobil vás, ty vole. A furt je se mnou, vole. Víš, ne? Dobrý, to by mohlo stačit. Dost odpočinku? Jedeme. Tak tohle kdybych udělal já, tak mě to sejme, vole, a zlomím koně, vole, zase. Jo, takhle. Ty jo, ale teď, který pátek? Tenhle nebo ten další? Zlomil vás. Že on to tam s ním najebal? Ne, ta cigánka, ty vole, kolem ji ani nechcu. Nech mě. Piča, hej, Ferrari, ukradnem to. Shall we steal it? No, do you? No, no way, I destroyed one. Tak to je v klidu. Hej, ale úplně vidíš to, jak jsou ty lidi tady svině, ty vole, rozumíš? Ukradnem to, chceš? Pojď. Čus. Čus. Bravo. Ráno vstávám 3.50, ty vole. To je aj ráno, ty vole, takovejhle čas. Jsi posral, vole. Já zbudím o půlnoci. Nezávidím. Starec, jak se to hraje, je to dobrý, je to boží, ty vole. Úplně to hraju půlku dne, ty vole, jsem z toho úplně rozmydlený, no, vole. Užij si hru, když tak někdy vape. Jasně, někdy vápnem, vole. Dáme fuka. Ty mi uvaříš kafe, bo budu z vlaku utány jak ty. Hahahaha.
Kvám, mám ti dělám takový kafe, ale... že nebudeš týden spát, ty vole. Ale ten kluk dokáže být občas aj vtipnej. No on je hafo, vole, furt vtipnej. Celkem jako z mojí strany není moc záč, já jsem si s tobou moc nepokecal, kámo. Tady kámo, pokud vlastně do té Ostravy nepřijedeš, prd, teoreticky. Prd, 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 prd. Hej, ale fakt nejlepší hláška, ukradnem to, chceš? Ne, borci úplně neváhají, ty vole. Už mám jenom kousek, ty vole, pecka. Doufám, že tam je zase bude nějaký bounty a já se budu muset proplítat mezi pitomcema, vole. Co mě chtějí ulovit za 3 dolarů, vole. Počkej, jako v té hře je aj, že prostě když někomu čmajzneš koně, tak potom jede šerif a vypíše na tebe odměnu. Jo, problém je v tom, když to čmajzneš před celou dědinou a rozstřílíš půl hospody na hovna, víš, vole. Ne, prostě GTAčko, no. Aby si šlohlo jednoho... koně, kterého už dávno máš, hlavně ať nějak dojedeš do. Hlavně, že jsem ostřel do hlavy potom, vole. Dal jsem mu svobodu. Co myslíš, že by se ti stalo, kdyby si někomu přišel, zebral mu koně a jel do háje? No asi no. Standardní situace je na divokém západě, že tě za to střelej do šišky, že jo, vole, dostal jsi pro vás. Hm? Moje, moje. On dobře pochrochtává, ty vole. Já hlavně musím dokoupit náboje, než půjdu na další misi. Takže frájo, libovej. Bando. Mějte a prepaměť. A dobrou. Dobrou. Měj se, čau čau, dobrou. Čau čau. Aha. To se budu rozmachovat brokovnici, ve které nemám náboje, vole. Fakt pecka. Za mnou to sype nějaký magor, vole. A měl, mohl bych mít... Uj, oni ukradli ten povoz, vole! Ah, you gotta be kidding me, man! Why? You really stole it? Damn it, dude! Yeah, really. You're crazy, that's awesome! You're going for the same mission? Yes, we are going there. Great, we'll play together. Hype, prostě chápeš to, vole, pak to ukrázne, a to fakt zčarujou celý ten vůz, ty vole. Sucvoci, vole. Maybe we're not going there, I don't know. Byl by si ochotný pro mě udělat... We're going too far away. Pozdrav okay, pro... See ya, have a nice day. Pro pany Šra, s tím, že bys vygraviroval do té kůže pany Šra? Můžem se domluvit. A na tu aviátorku taky? Tu 310-ku? Hele, až na to bude čas. Jo, protože jasný, primárně jo. Jdu pouzdra pro módy. Mm-hmm. Tohle bylo tak jako víc pokusný, je to trošku velký v určitým rozměru. Jasně, no. Ale jinak jo. Jo, však... Budu objednávat barevný kůže. Červený, mm-hmm. Zelený, modrý, víš? Jako už... finišovaný, stabilizovaný, že se to nebude taková bordel. Milimetra půl silná kůže, těším se, ty vole. Cíčko. To je sbírka, hej, kdo si pořídí takovýho vencu, jak je tady ten trouba v té čepici, ty vole. Chápeš to? Hej, budu kokot a i ve hře budu nosit bekovku, ne? Gotta be kidding me. Prostě chápeš toho, vole? Co si vezmu na hlavu? Však pičo, bekovku, ne? Jirko, zbylo ti ještě trochu tarty? Já bych si mohl dát tartinu, ty vole, pojď se mě vytáhnu. Druhý mod. Neprovokuj mě, mě došlo. Hej, já tady mám, kámo, yogurt, tartinu, vole. Mám tady tarty lemon, lemon tart. Kaš? Postulej to sem. Buď v klidu, tak mám nabitý. Tarty lemon. Ještě lepší. Mňam. Čau. Za manželkou. Čau te příště. Měj se, Marku. Čau. Čau.
Get them. Bring them to me. Just get them. Bring them to me. Just fuck them all. Co já nejsem schopný ničeho, tyjo. Ty nejsi schopný se jí pořídit, vole, Tarty Lemon, vole. Já chvíli. Já do ničeho netáhnete. Včera jsem se díval právě, nebyla skladem, dneska už jo, tak jsem nad tím uvažil. To není můj kůň. Kašlu na to. To je můj kůň. Ty trpím. Tady! Hej, Dacane! Hej, prostě Dacan, vole, ne? Bez jméno pro koně. Ty pičo, to je sešup. Ne, že se na tom pokřivíš, vole. Díky moc, máš to u mě. Co? Ne, Jirka. Nevadí, vole, já u tebe mám milion věcí, vole. Odpovídám na některé věci z chatu. Hej, MC, chceme. Můžeš hned teď a pro všechny. Donate! Prosím, prosím! Pej mi tam donate. Mně stačí to Tartina. Vystrču řepu, ty vole, udělej mi tu laskavost. To je hajzl, vole, dívej se. Ne, já nechci knout, co? A furt dutíká. A furt ti to nejde. Ten dostal přímo řepovku, vole. Ten ani nestihl se sednout. Oh. Kurva. To jsem minul, ty vole! Bože, teď vám ukážu, jak na to jde pravý desperado, vole. Pojď sem, pičo, vole. To rozstřílim na sračky, vole. Hoši, jenom se na mě někdo blbě podívá, na mýho koníka, ty vole. Hej, ale mně se hrozně líbí ty úplně free, žádné krytí, nic, prostě na plání a... Ser na to, vole. Musíš prostě. Já už jsem rozstřílil, jsem jich tam asi nejvíc, ty vole. Jakou reklamou, tyjo, já o žádné reklamě nevím. Hej, ta hudba do tak valí, ne? Tun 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 tun. Reklama na Majka. To tam mrasí. Tady jsou nějací zašití, dívej. Ne, dobrý. OK. A nechcete se stavit zítra na shop? Jirko? A i s Haničkou? Danem? Třeba? Rád vás uvidím všecky. A ty máš Tarpinu? Tak se to dělá, vole! Postřelíš ho! Do piče, já jsem ho neměl sejmout, aha. Ty jsi ho mě neměl udupat. No, jsem ho postřelil a ještě udupal, ty vole. A, jo, stav se. Ale Dikorezy nemáme, no. Musím pak nakoupit munici. Jak jsi má Lubošek? Povídej. Lubošek? Dobře, to měl takovou dva dny volno, zítra. Chudák. Zítra má směnu. Co je, jak chudák? Ty vole, volno, já mu dám volno, já mu musím něco napsat, jo. Žádné volno. To je dobře, tak doufám, že si to užil.
A byl někde pryč? Nebo jenom odpočívat? I když on je docela dost akční, takže to probil někde na vejletě. Jak mu šlapu po těch nohách s tím koněm, ne? Dívej, vole! To vůbec nebolí. Já nevím, jestli je to ten, který ho mám sejmout, nebo... Zkus a ho vidíš. Tak ho potáhej aspoň. Když už ho to je dobrý tím... nápad, ty vole! Pojď, pičo, projedem se. Přijedeš do města a tam jenom hlava. Skočíme si, pojď. To se ti bude moc líbit, vole. To nemůže dlouho vydržet, ty vole. Tak jo. Neměl jsem ho zabít. Dobře. Aha. Já si ti neporadil. No dobej nápad ho tam usmíkat, vole, za tím koněm. Fakt blbej nápad, vole, díky, kámo. Pohoda, rádo se stalo. To je blbé, jak nepoznáš koho máš zabít a koho ne. Ale dobrý ho ulasovat, tyjo, to je hodně dobrý nápad. Cookies, rozhodně. Ten to tam zalomil, ty vole. Kdo po tobě, brácho? Jo, Jiříku, a ten tvůj mixík? Luxusní, tyjo, to se ti fakt povedlo, tyjo. To musíme vymyslet něco dalšího. Dobrou noc. Ty pičo. Ty vole, jak on přeskočil toho koně, ty vole. Takovou frasu, ty vole, ne? Ty vole. Tak musím přijít na to. Jo, no, potřebuju nějak svázat. A, hostič! Jasně! Prděl by bylo, kdybyste ho svázali oba dva a tahali ho. Koňu! Pič, já se s ním nepovleču, vole! Tady je! Nějaký kůň. Stanekl s klobou, kokot, máš smolu. Hej! Dík, pičo. Nordzy tady kýdí, nemají co dělat. Pojď sem, bráško, dacánku. Pojď sem. Nazdar. Nazdar, tady máš. Já zmrdám, vole. Piča, vole, ale jak mě to kurva sejmulo z něho, mě vizul, ty vole, jak... No však, vole, my tady všichni vlečeme někoho na tom koni, vole. Hej, to si musím teď stáhnout, ty vole. Ne, pičuj, nebo tě zhodím a usmíkám tě, vole, jak minulé. Promiň. Z těch lidí jdete dělat pražce?
Tak jo, no. Jak tam naházeli, ne? Hej, to je dobrá hra, ty vole, když plníš ty mise, to je úplně prdel. Tak a rozsudek bude dělat starosta, jo? To je dobré. Přeprava nadměrných zásilek Godwin Spedition, vole. Pokud se to nevleze na koně, potáhneme to, vole, za koněm na provazu, vole. Převoz živého karga negarantujeme, vole. Pičo, vole, zabít! Se nepotáhnu s nikým nikam ještě, vole. No way. Hey, but guys, goodbye. Na to se podívám. To bude prdel, dívej, vole. To asi moc prdel nebyla pro ně. To nebyla moc dobrá spediční přeprava, já si myslím, že je svezou na tom vlaku, na nárazníku třeba. Tak to je v prdeli, hoši. Ale hezky to zakřupalo. Takový fešny. Já jsem o to přišel, tyjo. No ale červená nikde, tyjo. Jo, to bylo tam dost červené pod tím vlakem. Jo. Bylo to barevný. No aspoň, že tak. Tak dobrý, ne? Dobrý. Ty vole, jak já jsem jel jenom do Opavy vlakem. A my jsme se jmuli tam jednoho. Ty jsi vůbec tak naváděl, hej, skoč, piče. Jasné, já jsem byl v tom vlaku, no. Problémy. Končí to celý, brácho. Tome, měj se, čau, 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 dobrou noc a díky za kukec, za návštěvu na streamu. Čau. Jako mám vycepovaný ho, ne, ty vole, dívej, ty pičo. Dacaný borec, vole. Ale jak tam ukradli ten vozejk, ty vole, to bylo hodně husto přísný, vole. To bylo jako... Pičo, pojď to ukrást, tak jo. Vole, já už jedu s vozejkem, ne, ty vole. A tak ono asi, když jedeš v parkě víc lidí, jak ten vozejk má něco do sebe, vole. Ale na to musí být mega přestřelky na tom vozejku, ty vole. Víš co, pičo. Jak často to hraješ? No, to mám druhý den. Aha. No nic, jo, zítra to stahuju. Pro tu prdel. Hele, ale takhle, jako základní verze stojí 13 stovek. Mhm. Pokročilá verze stojí 18 stovek a ta full verze, kterou mám já, ta limitka, stojí 2-3, ale máš tam mrtě věci navíc, takže hned ze startu na výběr 4 různé bouchačky, nesmrtelného koně, protože vole, hej, věř mi, že toho koně polámeš, vole, na různých místech, už jenom z prdela, abys to vyzkoušel. Víš ne, jakože křup, pojď brácho, to jsem nechtěl, promiň, znovu. Mhm. Takže za mě jako dobrá koupě. A navíc, hele, jako jestli na to máš odehrát třeba 300, 400 hodin, 500 hodin, nebo víc aj, tak jako jestli 2, 3 nebo 1400, už jako úplně roli nehraje. Jestli ti to přinese tu zábavu na ty hodiny, což jako u mě evidentně ano, protože první, co jsem to stál, jsem to hrál do 5 do rána. Ty vole, říkám, ještě se tady jenom pojedu podívat, pičo, bum, 5 ráno a já úplně v 9 ráno. Zavezu jenom koníka do města, víš, jsem stával, 12 hodin a já úplně, to je divný, ty vole. Ty vole, no jako tvůj čas docela nechápu. Ne, jako já jsem do toho pracoval samozřejmě, jako ne, že bych to hrál non-stop, ale... Ty snad nespíš, ty vole. No, já nepotřebuji moc spát. Dneska jsem si dělal prdel s kámoša, tak na mě vykulil oči a mi říká, ty moc nespíš, že? Říkám, hezko, kajnem zvládne všechno, tak úplně vykulil oči, říkám. Kámo, pičo. Říkám, nevěř mi všechno. Jak to, že tady na mě bounty 25, vole?
v Blackwateru, já jsem tady nic neudělal. Pičo, střel mě, vole. Rozkopu ti rypák, vole. No možná už vím, proč za mě bounty. Možná právě kvůli tomuhle. Dobrý lagy, co to bylo? Hej, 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 hej. Dívej, hej, dáme... There you are. Se půjdu podívat, dostanu nějaký prachy, půjdu se podívat po nějakých lepších kvérech, než je tady ta... Hej, ten je dobrý, tady ten. Hrával jsem dvojku, trojku jsem měl, dal jsem ji pryč, to bylo trojka hroznej fail, ty vole. No, moja chce hrát tu čtvrku právě. Na to jsem zvědavý. První se podívám na recenze a všecko. Mhm. Jo, to jsem říkal tež. No. Ale jí se to líbilo. I když jí se líbila i to trojka, no. Hej, pičo, tady není prodavač zbraní, vole. To jsem v prdeli, vole. Potřebuji kurva šlo, náboje, ne? Vole. Čorky business. Bebečku, vole. A víš, že tady fotograf, pičo, si půjdu dělat selfiečko, vole. Kurva. No okej, okay, co mám udělat? S těma ukradejma nábojema, zbraněma, všechno. Já mám na kop... To je debil, vole. Hele, tady mám. No ale já potřebuju někde ty vole... Tady, první semka. První semka. Nakoupit náboje. Ne, tady je, Gunslinger shop. Pecka, úplně kousíček. A jak je opuštěný, to si říká úplně o vykradení, ty vole. Tak jsi špičák. No, hned vedle toho fotograf, no tak to je bomba úplně. Selfiečko úplně vyšitý. Je brzně málem sejmul, ty vole. O co jako jde? A na fotografa seru, ty vole. Měj se, čau, čiky. Z tohohle, jestli nebude přestřelka, tak jsem Ježíšek, ty vole. Jenomže já se nemám moc jak přestřelovat. A to červeného jsem mohl odprásknout, ty vole, za to bych měl ještě bounty. Jenomže červico, vole, střelíš ho, on se nasere a odpráskne tě, vole. A tady je dobrý, že nepřijdeš o svý zbraně a o nic. Jo, jinak čau. Fakt. To musím mít prostě. Zítra to půjde. Že kokot, ne, ty vole, on mě tam strčí rypák s tím koněm, vole. Magor. Se možná neměl jít na druhou stranu, vole. To je jedno už teďka. Já už to vidím úplně. Jak v živých barvách, ty vole. Miláčku? Kam zmizlo těch barvů? Miláčku, počíš mi ty růžový sluchátka. Já jsem jedny rozbil u Red Dead Redemption. Ty vole. Ne, to by reklamu, no. Prostě. Násilná smrt sluchátek. Já jsem se asi zbláznil, ne, ty vole. Já už jsem skoro tam, takže to je jedno. To jsem neudělal dobře, ty vole. A mně se ta věta hrozně líbila, kamaráde. Která? Co se zbláznil? Se zbláznil? Ne, ty se zbláznil. Ty se zbláznil, vole. Ty vole, svadí to ještě na mě, ty vole. Protože ty jsi ženatej a nosíš růžový sluchátka, vole, a chlastáš mydlo, ne, vole. Ovno, vole. Do piče, vole. To se tady zbláznil potom, vole. Neřvi koně, vole. Hej, borec, vole. Mimo koníkovi se něco nelíbí, je nervózní. A vždycky, když je dacan nervózní, tak se dějou věci. Je prostě kundacan, vole, ne? Hej, to bude úplně legal shop, to vidím. Jo, to totiž není, vole... Prdele, vole. To je přestřelka, já potřebuju... Jak vypadá obchod se zbraněma? Takhle, pistolka. To jsem si zajel úplně zbytečně. Potřebuju někde pistolku. Že to není dobrý, ty vole.
Tam je obchodník s koňmi, to je super, ale já potřebuju pistolku. Však pičo, tady je, vole, kolik prodavačů zbraní, vole, jeden na celou hru, kurva. Co tady dělá můj kemp? Strawberry. Docela zajímavý názvy měst. Co tady dělá? A hej, tak oni jako teda neměli moc lepší názvy měst, že? Hlavně co tady dělá můj kemp, ty vole? Je to můj kemp? Kůže, dřevo. Kůže lína. Ty, a jak se ten kuň leskne, ty. Protože je nablejskanej, vole, já ho držu v dobré kondici. Mažeš ho olejíčkem? Mm-hmm. Pomerančovým? Dneska jsem je leštil, no. To asi nebude úplně můj kemp, ty vole. Tak borec si lehá dobře, vole, do postele. Či to je kemp? To si jako lehl, jo. Dark Orbit, no. Dark Orbit je taky docela drsňárna, ty. Já jsem čekal, že se mu švihne a... Taky. No je to můj kemp, ty vole. Co tady kurva dělá můj kemp, ty vole? Co tam dělá ten týpek? To je můj, vole, to je můj osobní, vole, smígl. To... Ne fakt? To je tvůj smígl, toho dostaneš na založení kempu, vole. Tady si někde šlo prohazovat hadry a tak, vole. Já jsem si takového smígla pořídil už před rokem. Moje tvoje žena by nebyla ráda, kdyby věděla, že jí říkáš smígl, vole. Ok, já se potřebuji dostat někam. Co je tohle? Zítra ráno, jak přijde po noční, tak zkusím to na ní, no. Hej, Smeagol, a dostaneš, vole, hned budeš, vole, hodnej, milej a krotkej, vole. Zítra ti napíšu dojmy. Kožek si fakt děláš prdel, tady jsou, vole, dohromady dva prodejci zbraní. Můžeš myslet vážně, ty vole. OK, je tady aspoň normální trader, vole. General Store, jo. Tam bych měl koupit možná munici, vole. Pokud do prdele mě nebude spát nějaký sodovky a alkohol, ty vole. Počkej, v čem to bylo, když jsi vychlastal alkohol, tak si úplně... Čak tady se, pičo, zmátláš jak papír odsekaný, vole. Aha. Tady se úplně zrušíš jak žádost nabít, vole. Takže to bylo v jedničce už, ne? Hej, to bylo v nějaké hře, vole. V Dead Islandech. Ve Falloutech. V mrtě hrách, když ses nakalil, tak ses fakt zrušil, vole. Hele, když tak se svezem, vole, při nejhorším. No, je tady, vole, rychlá cestovka, takže. $198. Drž hlubu, vole, nebo tě střelím do hlavy, vole. Promiň. To mám maso, který jsem chtěl sníst, vyser si oko, vole. Čau, Rakon.
Zdraví zme, co ty? Tady je obchůdek. Já myslím, že vchod je jinde. Hej, potřebuji náboje, kurva. Clothing, horse care, určitě potřebuji horse care. Vyhodíš od dveřma, přijde oknem. Potřebuji nějaký... Hej, jsou tady dobrý outfity, ale to mě teďkom nezajímá. Jo, Filipe, taky rozmýšlám. Nebo já už nerozmýšlám, já už jsem se rozhodl. Ale až zajtra. Prdele, já potřebuji někde koupit náboje, ty vole. OK, musíme se podívat po... Strci to si... Hej, já tě střelím do ksichtu, jestli mi poděkuješ, vole. Vyser si okol. Díky. Stejně je noc a já bych měl spinkat, vole. Víš ne. Mm. Hej, kde je tady nějaký prodavač bambitek? Hej. Howdy? Howdy doodly. Potřebuji aspoň jeden obchod s pistolema, ty vole. Pičo, to se myslí, že tady zrovna je, ty vole. Konici. Stable. Saloon. Bounty, Taylor, General Store, Barber, Co je v Armadillu? Je prodejce zbraní? Není, ty vole. Kurva, tak kde je nějaký kšeftar se zbraníma, ty vole? Já bych ho někom věděl, ale... Point. Ne, prostě tady. V Tumbleweedu. Si děláš prdele, mám utratit tolik peněz za to, abych se dostal do Tumbleweedu. Vyser se na táglo, ty vole, máš koně. Co hej, já nepojedu půl hodiny tam a zpátky jak píča, vole. Fakt ne, ty vole. Hele, co je tady? Tady je taky fuck off, vole. Co tady? Hele. Valentine. Valentine, jak to máme daleko, ukáž. Tady je obchod s bouchačkama, což je důležité. Dakota River. Hele, zase tak daleko to není, ok, jdeme do Valentine. Lacan! Noze! Citadel Rock. To je zima, vole? Ne, Citadel Rock, ty vole. Ne, tady, to vole, tomu je zima. Smradově, jo, aha, už to vidím. Ty vole, vapuje? Nevapuje. Vapuje bez toho. Ale kouří se z něho. Piča uhní, vole, nebo tě z toho smetu, vole. To dáme. To půjde. Rekun, čau. Hele, já jsem do toho šel s trošku obavou, protože jsem si koupil, jak se to jmenuje? Koupil jsem si Tarkov. A jakože mě to úplně nenadchlo. Spíš vůbec, vole. Teď jsem přemýšlel tohle, jestli koupit v té high edici, nebo hej, ty ovce ne. Ne, to jsou prasátka, ty vole. A to byl takový divný koule, to byla jako večka Sean, ty vole. A vůbec toho nelitu, že jsem to koupil v plné raketě, vole. V té nejdražší verzi, fakt pecková hra. Hej, tak to já musím nabrat ale pořádný zásoby. A vůbec tam utratíme hodně peněz, já možná koupím nějakou novou bouchačku, vole. Tam bude něco zajímavého. To bych mohl jen tak mezi řečí polovit nějaký zvířátka po cestě, ať mám nějaký kůže ještě na prodej. Ser na to, vole. Však ti tam proběhly tři prasátka, ty jo. Pičo, z prasátek to lišky chytat a takovýhle. A kurny, vole, to jsou drahý kůže. A nebo když jsi, vole, fakt koulobijec, tak vlky a gepardy, vole. Jenomže to jsou dvě zvířata, které mi tam zatím zvládly vždycky rozkousat na hovna, vole. A teď si to zkus v reelu. Já nemám brokovnici už, víš, nemám náboj do brokovnice. Já kdybych měl náboj do brokovnice, tak na ně půjdu, vole. Že to brokovnici osmeteš na jednu řachu, ale... Hej, zkusil jsem to na něho nožem a trošku mi udělat díru do krku, větší než se slučuje se životem, vole. Nečekaně.
Mě obejmul ty vole, potrhal mi tady ty hadry vole, celý se mi byl od krve vole. Nebylo to dobrý. Rihy, kočičko, co blbneš, zase chci jenom mazlit. Uh-huh. Chtěl jsem se mazlit nože, měl jsem mazlicí nůž ty vole, ta kunda to nepochopila vole. Čo je rozkousala ty vole. Vlci taky ne, já jedu lesem přes noc a ty slyším jenom vrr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 r
vždycky, vole. Takže v klidu, vole. Tak jsem věděl, že přes les do vlku už nejdu, vole. Jenom jsem uslyšel po druhý vytí, že tak jsem tomu koňový šlápl na plín, kámo, a myslel jsem do hajzlu, ne, vole, říkám, to víš, že. Ale až budu mít to, funning, nebo funning prostě, plnotučnou střelbu, rychlostřelbu z revolveru, tak na ně půjdu znovu, vole. Kámo, to tam vysvětlím, ty vole. Já pičo, vole, kožený město, vole, z těch zasraných vlků, vole. Odplata. To bude, vole, pičo, mayhem, vole, mayhem payback, vole, hej, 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 to je kůň, dobrý, to se nedá sníst. A můžeš to ulovit, pojď sem, pojď sem. Jdeme, je mlhá, vole, já si přerazím koně, já si ho pokazím, ty vole, zase. Seru na to. No, poruchat si koně fakt jako nemůžeš. A to se nechceš takhle v noci rozmáznout někde, vole, protože lasem v chůzi toho koně prostě nechytíš, ty vole. Piče, to je mlhá, jak tři prdele, ty vole. Já nedávno jsem přijel králíka, ten kůň duplul a to jenom křuplo, ty vole, tak. Měl jsem vydělaný, vole, dolar za králíčí kůžičku. Mimochodem je to dost nechutný, jak ti to ukážu, počkej, asi mu nějaký zvíře. Jak ho zbavuje kůže. Já mám co, najdu nějaký zvíře, který odprásknu, ty vole. To je díkaž fakt bonus. V reálu je to příjemnější. On ho tam normálně stáhne z kůže, ty vole. On má tam nechá, vole, plno flax na zemi. Seru na to, vole. A to bude čas. Já se musí zvednout, blhá, já nic nevidím. A kdyby tady bylo prasátko, tak to fakt je, to je fakt humus, ty vole. No, jedno prasátko právě běhá na koní. To chci zabít zvířátko přímo, vole. Já bych se možná mohl stavit na poštu a zaplatit za sebe bounty, vole. Jo, tak to už je fakt jako mazec. Mít takové možnosti. Že někdo na toho koně šáhne a udělám z něho pyré, tou brokovnici, jasný, vole, frajere, znečum. První se chci pojít do katalogu. Rifles. Možná repeaters, vole. Dobrý večer, můžu z vás udělat pyré? Hej, Springfieldka, $156. OK, jdeme o dvě stránky spát. Oh, bolt action rifle, kecáš! Ty vole, $216. Kurva, ta je dobrá, ty vole, ta se používala hodně. A co je tady v repeatrech? 243. Lancasterka, wow. Karabine, repeater, tu mám, no. Evans repeater, wow. Hej! Mauser, ne. Tady je pluku, když jsi hrál Hunta, tak pluku zbraní tady znáš. Ale... Springfieldka... Docela toto. Carcano, to je Mosin Nagant, vole. Carcano rifle, to bych bral. Double barrel action shotgun. Tu nemám. Já mám tu vedle, pump action. Repeating shotgun, semi-auto, King, Crown. Tak počkej, vole. Já vám něco ukážu, jak se tady dají tuningovat zbraně, na to se nedívej, cumlíku, to se ti nebude líbit, vole. Ukáž, to musím vidět. Tak jo, hej, jdeme se pojít na tuning zbraně, vole. Bohužel si ho nenatuninguješ celou naráz, ale kámo. Ale, spotřební úvěr na cokoliv. Cena zbraně, spotřební úvěr na cokoliv.
Já potřebuji mluvit s borcem na tuning zbraní, vole, a OK. Customize. Kámo, tady si můžeš udělat kovy ze zlata, kování na hlavní, všecko, dívej. Volcanic pistol. Ne, volcanic pistol nebudu, vole, řešit. Vyser si oko. Já bych možná potřeboval lepší revolver než pušku. Dívej. Komponenty, grip. Můžeš si vybrat grip. Hej, ten, třeba tento za těch $60, ty vole. A... ten perleťovej. No cajk. Barel. Délka barelu. Barelu. O, kámo, ten osmi palec, ty vole. Mm, yummy. Filling. Výřezy, takže rychlejší kulka. Přesnější. A ty kom, to je tepr, ty vole, dívej. Iron sights. Můžeš přidat. Za těch $15 by to možná stalo, já se první podívám ještě po revolvery. A teďka počkej. Styl. Kovy. Kov barelu. Dívej se. Dívej. Cylinder. Frame. Hammer. Sight. Kamo, a je z toho úplně... A trigger, vole, samozřejmě. Máš z toho úplně jiný kvér, ty vole. Wow, víš co? Hm. No, a to je ještě prd. Dívej se, carvings. Můžeš carvingovat grip. Takže když to dáš do té perletě. Ty vole. A můžeš to ještě varnishovat. Abys tomu dál, vole... Já, mají to dobře vymýšlený, vole, ten tuning té zbraně. Mhm. To se fakt musí nechat, jo. Varmit rifle. Cože? Jo, on to ne. Kde jsem sebral? Počkej, co to je varmit rifle? To jsem měl úplně ze startu nějakou pičovinu, ty vole. Jej se, styl. Kovy, ukaž to. Barel. Oh, ty vole. Jaké kokor by tam svítí, vole? Frame. Ty vole. Hammer. A tak si vyhraj, ty vole, víš co? A to jsou všechno za prémiový penízky, vole. To už jako, když si ty prémiový penízky koupíš, tak si jdeš tuningovat nějaký kvér, který... za to prostě stojí, vole. No, každopádně, karabin repeater. Já se po... A teď jde o to? Clean weapon. Za dolar pade. Jde to v té hře vidět? Jasně, ty vole! Jo? Jasně. Si píš, ty vole. Hele, OK. Ještě jednou do katalogu, já se pojím na revolvery. Čau, Antone. Revolvers a pistols. To bude důležitý. Pičo, lemat. Ne, to máš, vole, 12 nábojů normálních a uprostřed ještě brokovej, ty vole. Ten mám. Double action. Ne, nechci. Tak tohle by se mě líbilo. Sheffield revolver, co to je? Damage, oproti tomu, co mám. Kaš. Jenom o kousek vyšší. O, volcanic pistol. Teď já mám volcanic pistol, ty vole. Puh. Tak jebát, přehodíme na volcanic pistol. Z volcanic pistolí máme i vyšší accuracy, vole. Dobře, jdeme na to. Tak, ještě teda, ještě jednou. Teď potřebujeme nakoupit milion nábojů. Kettleman revolver, ammunition. No jo, přemluvil jsi mě. Jdu do toho. Volcanic pistol.
Hej, já ji vyzkouším na tuningu, ale jestli tam nepodali nějaký carving na to, vole. Varianty. Ta kolektorka! Pičo, to chci, vole. Ty vole. Kokos! To chci, vole. Ta bude moje. Tak to já potřebuji nějakou lepší pušku. Varmit rifle. Rifle cartridge, varmit. Hej, proč já nenosím tu varmitku, vole? Já se musím podívat na rozdíl mezi tím, co mám. Pump action. Cajk. Hej, ukaž to. Nemá komponenty, nemá styly, ukaž to. O, v tom indiánském provedení ta pumpa! Ty kokos! Wow! To chceš, ty vole. To se mně líbí. Jeb na to, ještě se podíváme teda do toho katalogu, co je lepší. Ale už jenom ta pážba, tyjo. Varmit. Damage. Proti... To má mnohem vyšší damage. Já chci prostě... Hej, buďte tu Lancasterku. To se mi líbí ta Lancasterka, ale má menší damage než ta mrcha, ty vole. Ale taky má větší accuracy, ne, stejnou accuracy, ale větší rate of fire. A kolik stojí ta varmitka, varmitku prcát? Springfield rifle, vole. Rate of fire, vole, úplně nízkej, ne. Toto. Hej, přemýšlím. Toto by to chtělo. 456. Carcano rifle. Našetříme. Koupíme Carcano rifle. Tohle by se mně ještě líbilo, do těch 111, ta Broxna, víš ne, pistolová, vole. Pump action shotgun. Wow. Repeat. Hej, já se těším, až budou prachy a bude se utrácet. No každopádně mám munici. Můžeme to prcat do ouška, já si jdu ještě pospřeházet zbraně. Nejdu. Jestli mě tam někdo ukrad koně. Však ho rozstřílím, vole. Frajera. Dívej, jaký mám sedlo. To je taky z té limitky. Aha. Zdobené. Zlacené. Tady jsem chtěl. Co to bude projížka? Ne, to je projížka kousek, to je v klidu. Drž bude byla, nebo tě srazím. Hej, já bych každého srážel a zabíjel, ne, vole. Proč? Protože můžu, ty vole. Jestli já to koupím a ty nebudeš mít čas, kurz. To je to někdo trochu polámal. Hej, já ti ukážu, kam, jak se driftuje s koněm. Čekuj. To rozpálíš. Sleduj. Fuuu. Já to nemám s kým hrát, kluci si to nechtějí koupit, že by na tom trčeli furt, ty vole. Uáááá! No, z toho mám taky strach, ty jo. Na vlacích se vždycky vozejí banditi a ostřelují o svoje okolí, to je hrozně příjemný, vole. Nemám to na full detaily. Mám to zčesaný kvůli streamu, protože vole... Mám to zčesaný, no. Prostě... Víš co? Hej, mám ho sejmout, vole. Dívej. No jasné. Ne, ser na to, vole. Dobře. Trochu. Wow! To piče! Hej, to je kokot, vole.
To jsi posral! Ty kriple, vole! Ty buzerant, to je jeden posranej, vole! Naval, co máš u sebe? Magor, hele, doutníček, díky! Dívej, vole, Dacan, ne, vy smáte jak lečo, vole. Merder, vole. Je to vrah? Zdarec, pane, chtěl bych poděkovat za tvá videa. Kámo, těší mě to, že se líbí. Menší zlo. Nikdy nebylo zlo. Menší, větší zlo, vždycky je to zlo. Tak tam pokračuju a snižuji. Až do nuly. Tak, tak. Já už v DL-ku a ve většině MTL-ek jedu jenom nulu. Jenom tady tyhle ty tyčinky mám napraný nikotinem, trouba. Když je to bere. Já v DL-ku nulu a v MTL-ku si jedu trojku. V DL-ku, DL-ku mám Potřebuji někde najít stables, koupit čištění a takový píčoviny. Je, tohle má Rockstars hodně podchycený. No a jde to vidět. Graficky každý. To měli všechny GTAčka, všechno měli vždycky dobrý, vole. Mm-hmm. To přijde časem, Pavle. To snižování, víš co, to... Nechci se s tebou bavit, Bukvice, vole, nech mě. No, Pavle, tak to už je zlý. Já to kundu dvakrát střelím a ono to přežije, ty vole. No, ale když to dáváš v délku na trojku, tak... Nevím, zkoušet to dál na to MTL-ku. Dávat to dolů. Ale ono je to víceméně a jeho vůli. Jo. Chceš nebo nechceš. Mě třeba tykom hodně ukecalo celkově ke snížení vapingu a tak. To moje astma. Mm-hmm. Začalo zlobit. A jakmile jsem to sestřelil dolů. Kurva, já chci nějaký zvíře zabít, vole. Tak tam máš výběr jasný, že? Hm. A to ještě když to zvíře ulasuješ, kámo. Tak ho normálně dostaneš nabídku, že přitáhneš na tom lase a zabiješ ho, vole. Má ho podřízneš, ty vole. Míro milovný člověk. Jo? Hej. Sejmo se mají ptáka, ty vole, už. Za letu. To je zajímavý, vždycky je jich všude jak nasráno. Já teď uvažuju, to se jenom Rockstaru povedlo. Hele, já mám nějaký kůže, ty vole, na koňovi položený. Pecka! Dotáhnout tu hru do... Dívej, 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 dívej.
A to asi nebudeš stahovat z kůže. Co to je? To odprask, tyjo. Dívej, jak to strčí do kapsy, ne, pičo. Prší ti tam. Já vím. Kůň má daný flow. Ty vole, jak to tam nasačkoval. Najdeme nějaký zvířátko a stáhneme ho z kůže, to se pobavíš, ty vole. Mě dělalo problém odhodit pyro, až zdravotní problémy tomu pomohly, když naliju normální miligramy, tak mě chybí ten kopanec. Tak řekni svoji ženě, jak tě nakope. Do koulí, vole. No. Hned ti to přestane chybět. Ne, pak je to volí, no. Čau Tomáši. Počkej, dáme si chvilku vegáč. Víš, unavenej. No. Jak tam žere ty kořínky, ty vole. Tam je něco, to jsou koně. Koně, když zabiješ, tak jak je to k hovnu. Ale hej, kámo! To se blbě stahuje z kůže, no. Mám ho. To bylo blbý, vole, OK, uznávám. Tady si mě ten kůň skope, vole. Ahoj. Čau. Kurva. Jak se máš, Mary? Aha. Nás přišla holka jenom pozdravit a šla hned, jo? To piče, to jsem nedal, ty vole. Ještě jsem polámal koně, ty vole. Mary, klidně se k nám vrátí. Mary! Ale že ten roztomilý hlasek jako chyběl. To je nežer ty kytky. Ahoj. Nazdar. Čas, už to funguje, hurá. Ono to fungovalo i předtím. No mě to tam skřehotalo jako delfíni, takže ne. Pro mě. Ale my už jsme si na to tvoje skřehotání docela zvykli. Tam je. Ty seš, když jsem to dlouho nebyla. No právě. No právě. Kentucky Settler. Tak povídej, co se u tebe změnilo. Hraješ taky?
Hele, ne. To je kokot, vole. Přestaň dělat kráboviny, vole. No, pokračuj. Fú. Ty vole. Mary. No. Já, no, tak nějak jako nehraju, ale... našel jsem si přítele, který je ujetý mega na počítačový hry, takže aktuálně mu dávají furt nějaký mistrovství světa, nebo co. Nej tu bom, tak se s váma pokecá, ale já jsem furt to samý s těma hrama. Ale jako má přes dívku? Co? Jak je to přes dívku? No, jaký má jméno, jako hráč? Hej, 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 dívej. To hraje. No, už po mě chtěl moc, že tě ani nevím, co dobrý, to je. Dobrý, hele, zabili jsme zvíře. Ty se uklidní, ty se uklidní. Ne, hej, ty zdrhneš, vole, pičo. Jo, my zdrhneme, je to jasný. Michal má takovou zajímavou úchylku. Zabij. Dívej, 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 jdeme ho stáhnout z kůže, vole. Zvířata. Čekuj, čekuj, teď ho stáhnu z kůže. To je dost hnusný. Čo, normálně ho vyslíkneš, ty vole, z toho a pojď. Ty vole. Tak je jednoduché, no. Prý, jak to na koně, dobré. Prý, to by je zima, jo. Tak na. Jo. Jak to, že to jste dneska jenom ve dvou? Jo, teď by ti mohl utéct. To tak tím nemůže. No tak... aspoň, že dost lidí sleduje, tak... 45 už moc ne, právě. Trošku to kleslo. Ale tak víš, jak menš, aby se tady přeřvávali, nevím. Jo, na tom Discordu, hej, jak kdy, ale on to není špatný, že na Discordu živo. Jenom teď je to nějak mrtvé, jste to jakoby jenom vy a... Stable. No, tak už nejsme to jenom my. Dobrý večer. Už to jsem i já. A ještě někdo. Čau, Ivane. Já teďko musím přijít na to. Jak toho koně dostat k sobě do maštala? Aby byl můj, víš, ne? Abych si ho osedlal, jakože úplně na můj. Jako, jdeš na to... A vidíš, jak se zůstávají i stopy v tom bahně? Mhm, všiml jsem si, no. Jo, Rockstar umí, no. Já bych potřeba přijít na to, jak mám toho koně mít pro sebe. Protože ho prej nějak musíš osedlat, ale já totálně netuším jak, ty vole. Zo pozvat na rande. To pomůže, věřte mu. Michale, nejsme na patreonském, ne ty ne. Nejsme na patreonském, jsme na...
Nakrmíš si koníčka. Ten pes by možná mohl být dobrý, ty vole, na svačinu. Tady má někdo novou uchylku. Požírání psů, zabíjení zvířátek, roztomilých. Jo, jo. To je prostě majky. Už ho žere, ty vole. Už žere ně. Kuchá ho tam a oblíká se do něho. To mě hrozně zajímalo, kurva. Já chci nějak osedlat, ale já kurva nevím jak. Toho psa? Koně, vole! To se většinou dělá, takže na něj dáš. Nakrmíš ho, dáš mu napít. Já když s ním vjedu do Maštalí, tak prostě stable master mě řekne, že s tím letím koněm do Maštalí nesmím, vole. Nevím proč, vole, vůbec. Chápeš? Je to premiérový. To není prémiový kůň, to je ten ulovený kůň, to musím si rozbil ciferník, ty vole. No, musíš kastrovat. No. Zdravím, radím. Ne, ty proti tomu koni fakt nevytahuj nůž, bo ho ještě kneš. Jo, já musím koupit místo v Maštali. Aha. Ach jo. Jasně. Já jsem piča. To jsem si předtím nevšiml. Dobře? OK. Já jsem debil. Proč ho neprodám? Ne, víš, jakože... Nic proti, ale kdybych nebyl úplnej mentál. Narušenej. Tak toho koně potom prodáš, koně prodáš po $30, to se ti za chvilku vrátí. Ty prachy na to. Jeď. Spotřební úvěr. Co kdyby jsi zhejbal, ty vole? Teď ne, ty vole. Na všecko, všude se platí, za všecko. Říkám, spotřební úvěr na cokoliv. Pardon. Bouchačka nespěchá, koupíme si parkovací místo na koně, protože na tom vyděláš jak svině. Parkovací místo na koně ti vydělá na zbraň. Hafokrát. Koupit, jasně. Buj. No a je to tam, pojď, teďkom vypadnu. Vyser si oko. Jo, to bude vysoký nájem. To nevím, to je mi celkem jedno. Tam nájem už není. Akorát kůň mi zmiznul. Chceš... Ne, tam je. Ňam. Mrzák. Muž je zaparkovaný, jo? Není. No, vidíš to, udělali to, aha. No tak, on se zaparkoval sám úplně jinam, no. A to je jedno. To jsem ho ukrát, vole, no. Dívej. Neprůď, já otoč se, ty kripla jeden. Horse thief, ne? A je to tam? Ne. Proč zase nemůže bejt, ty vole? On sere? Boží. Čau, radíme. Takže kuň, kterýho jsem si těžce urval. Se na to vysral, ty vole, dobře. Mi zmizel, vole. Dacan. No.
A ty jsi skoupil třetí, jo, už. Ne. Jo, jsi tam měl třetí volný, ne? Ne, dva volný. Toto je nevlastněný. Je takhle. Sr na to! Sere pes nebo sere kuň? Mhm. Services. Horsecare. Já vím, kde se dají koně dobře lovit, vole. Nakup to! Hajzol, vole. Jo. Stop matchmaking. ...23.19, ještě musím zeditovat to video pro patrony. No, to musíš. Já vím. Já mám na co koukat. Ta hejtra nemusela zmizet, ty vole. No, tady je jich kolem dost. $100 se mohl být kousek, ty vole, od Mosiny, ne? Prdele. Čau, Michale. Pardon. Budišky od Puškina. To víš, že jo. Co je nakřivo, vole. Potřebuju to. No a... Co? Tady na Mary. Jak je spokojená. S gamerem ve vztahu. Já? Hele, jako... Upadím v pohodě, čekala jsem, že to bude horší. Ne, hele, na to, že teď no, nevím, kdy to bylo v sobotu nebo v neděli. Čau, Tomi. Se hrál nějaký turnaj, nějaký jako... Nevím. Vím, že tam bylo furt něco... Že tam běhaly postavičky a že to blikalo a každému druhému slovu jsem nerozuměla. No tak, každý ví, jak se ta hra jmenuje. Já ne. A je mi to jedno. A vyjadřila se k tomu nebudu, protože je to odporný. Co je odporný? Tam střelili po sobě, jo? Všichni víme, jak se ta hra jmenuje, ale to je takový to, že nebudeme to jmenovat. Fortnite. Ne. PUBG. Jasně vedle. Ne, vedle. Warcraft. Call of Duty? Myslím... Vydrž, mě ti pošlu... Clash of Clans! Ale já fakt nemám pustě. Counter Strike, vole. To jsi našla 12-letýho borca v tom případě, vole. To bude něco s, Pokémon, s Pokémonama. Ty pičo, nestraš. Fellas has did him a wrong. That I do. Tell him about it. I ain't gonna lie to you. Truth is, I'm a fan. Jezdíte autem? I lived my way. Ne. I stuck to my word and did what I said I would. Especially to them, it stuck by me. Mr. Finch has a little predicament. I was finding a job. A good job. Thing took a goddamn... Já vám do chatu na Discordu pošlu kus toho počítače, ale já fakt nemám tucha, co to z toho je. Ono bude stačit, když ho pošleš kousek té hry a to, ten počítač mi nepotřebujeme. No, to je jako, no myslím ty hry, sakra. Víte, že to neumím. Vím, že teď v tom probíhají pouze jako nějaký turnaje nebo co. A je schopný se na to dívat 4 hodiny. Jenom 4 hodiny? To není moc. To je impotentní? To vypadá na lolko nebo na něco takového dlo. Jo, to je lolko. Ale počkej, lolko nebo hovko? Spíš to nepoznám. Myslím, že League of Legends. No pak, že nezná název, no ty krásko, jak kecá. Zapírat. Bez debaty. Samo.
No, ale jinak jako pohoda. Chodíme po koncertech a všecko možný. Už je pohoda. S ostatníma loukařema? Ne. Tak to je mu tak 14. A půl, no. Ale víc ne. Jo, tak to si udělala dobře, jako. Furt lepší jak Fortnite. No to on taky na to hejtí, že ty lidi jsou na to strašně. Říkám, hele, já se v tom nevyznám, ty si hraj, co chceš, a mě se tak, ono by to teoreticky mohlo být úplně uprdele každému, kdo co hraje. Já si tež občas zahraju ten, kostičky. Lego v počítači, jo? No. Počkej, Boris tam sebou škrábnul, ne, ty vole, vidíš to? To je kokot. On myslí Tetris určitě. No, to samozřejmě. Nic, Maria, nedělej. Na nejtěžší obtížnost. Nejmenší kostky. Právě v dole, no. Uj! A teďka asi se nikdo nechystáte do Prahy na tohle, co? Já za boha nevím, co to bude, ale už jsem byla asi na 3 koncertech a vždycky jsem došla úplně rozbitá, jak. Ginger? Na to jdeme teďka 13. Ale ty jo, minulý koncert, na kterém jsme byli, tak to bylo kdy? Před 14 dníma? A to mě strašně brutálně bolelo žebra potom. No já jsem teďka koupil Pavlince vánoční dáreček, ona vystala na Kelly Family. Tak na to, jo, ona je zbožňuje, tyjo, tak na to jdeme právě v únoru, to je. Do Prahy. Já to teda nemůžu ani vystat, ale co bych pro ní neudělal. To tak, musíš se obětovat. Já na tom prvním koncertu, když jsem byla, tak jsem říkám, já nebudu dělat hovadiny. Po chvilince v kotli, říkám, no dobrý. Tyjo. Minulý týden máme ho vzít tak, že na něho naskočíme. Minulý týden jsem umíral děsně na Daliborovi Jandovi. Ale říkám, co bych pro ní neudělal. Vůbec mě to nebavilo. Má to smysl po něm střílet? Ten vlak nezabiješ. To nemá ani pneumatiky. Že by to vykolejil. Možná zkusit zapalit to uhlí. Ten vlak doháním. Jo no. Tady jsou nějaký fotky ještě z koncertu. Jo, Batovo, nikdy neberte Basákovi jeho kytaru. Bude vás toho nevrlej a nervózní. To je piča, vole. Naskoč do toho vlaku, posraný, jo! Retardé! Říkej, že se za to pokusí. Podívej se na fotky na Discordu. Úspěšně. Ale vypadá usměvavě. Jo. Měl se vidět ten jeho výraz potom, když se mu to kytaru vracel. Pan neopustí, prosím. Víš, kolik stála, víš, kolik do toho musel narvat? No a já jsem si tak jako po hodinku držela. Hele, jako, to se stane, ani nevíš. A ten můj je na té druhé fotce po vlastně no, jakoby ten s těma dalšíma vlasama. Jo, to jsme pochopili, no. Podle čeho, kokos, podle čeho? Tak jako, když jsem viděl tu fotku z vrchu, když se jedu dolů. Nechápu. Tak je to z toho, počkat, no, 13.11. tam bude, aha. No, to tam bude, ale to bylo se vždycky z minulého, kde jsem tam byl.
Jedno bylo velký, nějaká velká akce, a to druhý to bylo nějaká klubu. Aha. To první bylo nějaký It's a Lighting, nebo takovýho. To byla jeho hlavní kapela, na kterou chtěli. Samozřejmě to hrálo jako poslední a už jsem stihla být vyčerpaná. A jinak co novýho u vás? Poda. Nic moc novýho. Mluv za sebe. Au! Těle, tak se... Jdeme... Cože? Po šesti letech se vracím zpátky. Turo. Že... Strašná byrokracie. Je takhle, aha. A kde jsi? Aha. OK. Padl. To je věrnej koníček. To mi dojde vždycky a všude. Vítej. No a kde jsi teď? Německo. V Německu. Jsi trošičku zasekával, no. Právě. Já myslím, že to není u mě. Jest na byrokracie, no. Jo. No, tak děsná není, ale to by to ještě zprací a seš všude. Tak, zas úplně neúnosné to není, ne? To ne, no, ale tak... Udělat si volno, zajet do Čech, tam se všude přihlásit, zajet zpátky, odhlásit se. Teď tam všude dát výpověď a v Německu je to dělané tak, že odpovědní doba je vždycky 3 měsíce. Takže to nějakým způsobem je uprosit. Tak to mají jak tam řešené z imigrací? Co máš na mysli? Je to hodně, co bych tě mohl povídat. Aha, tak radši nic nechci vědět, tyjo. Tak slyšel jsi o Drážďanech, ne? No. No. Něco ale jo, no. No, teďka ve zprávách bylo, že... školský výlet do koncentračního táboru Buchau. No a tak naspátek tam klučina měl takový koule, že začal pouštět nacistický písně a zpívat. Frajer. Jo, takže dostane 5 let. Kolik mu bylo? Nevím. To u nás dneska kousek tady v metru běhal, tím se vím, že na to to generali. No, tak Pohoda, tady to tež není nějak slavné. Teď, to je 2 dny zpátky. Baba venčila psa a týpek začal po ní střílet z balkonu. Z čeho? No, nevím, nějakou devítkou. Aha, jenom devítkou, jo. No tak vole, v Brokovnici, ne? No, ale po mě střílela na podstatu prázdní, když jsem vypadla ze spodu. To znám ze Stodolní, taky no. No, tak... To nebylo jako, že byste vytvořil skoro, ale to já jsem vůbec nevěděl, do čeho jdu, já jsem prostě vylezl ven a začal se střílet, jako... Týpek tam si vyřizoval účty s jiným a... A než tam dojeli policajti, tak to chvilku trvalo, no. Magoři. Jo, lidi jsou magoři. Ale... To je už dlouho známý fakt. Lidi jsou blázni. A bude hůř a bude hůř a bude hůř.
Tady v Olomouci, je to nějakou dobu, dva bráši dělali píčoviny s kvérama. Až jeden druhý mu ustřelil hlavu, vole, na diskotéce. Ty vole. Tak to už je jeden z těch horších případů, no. No, ty holce, myslím, nevím, střelil do nohy, nebo... Nic moc jí neudělal, jo, ale... Jako i tak, jak si někdo může dovolit střílet z balkonu po ženský, po mladý holce, co venčí psa jenom kvůli tomu, kámo, že... Kámo, to nebylo, Michale, to nebylo moc vtipný s tím headshotem, vole, já jsem u toho byl. Řeknu ti, že měl piču hlavu přes půl zdi, ty vole, ten borec. Dělali krávoviny s kvajrama, pak se dohádali kvůli holce a on mu dal tu pistoli, vole, pičo pod rypák, vole. Tak mu tu hlavu vyvětral na zeď, vole. Jestli chceš vědět, o čem to je, jak to vypadá, tak jako najdeš na webu. Já jsem v tu chvíli byla venku s kámošem před hospodou a došel týpek, že mě ten kamarád jako nechce a bejt a podobně, když prostě nic nevěděl. Tak po nás začal střílet nějaký dvě rány do země, pak namířil na nás, několikrát vystřelil, během chvilky tam byly benga, mě jsem to nepostřelila. A ten policajt na mě, slečno, buď klidná, to byly jenom výstražný. A říkám jasně, ale v tu chvíli to jako poznáte určitě. No to z člověka musíš vycítit okamžitě, jako, jak to myslí, jestli to myslí vážně, nebo to má být jenom na výhrušku. Jako a to většinou vycítíš, ale většinou to vycítíš pozdě. No já jsem právě chtěl se zeptat, jak to chceš vycítit, ty vole. Víš, jako, já jsem tak nevěděla v tu chvíli nic jediný, co jsem viděla, jak potom jířel na nás, tak jsem se otočila a řekla jsem si. No, jako... Musí to... Nemáš moc času, když to míří na tebe a ty na tebe. No jasné, no. To jako koukáš a řekneš se tak buď, anebo. Jako, nevíš. Já jsem byla tak vystrašená, že jsem to policajta seřvala a říkám. A to jako, myslíte, že jsem to poznala, nebo jako, že máme možnost mi to poznat? Když už jako... No jasné, jako... Já jsem pak došla do toho baru zpátky, říkám, dejme ještě panáka, než si mě odvedou na stanici. No tam jsem strávila pěkně do rána. No a jinak, jak se stalo ohledně těch přistěhovalců, tak včera předevčírem nějaký mladý taky, Tričan, chodil po dědině se sekirkou, rozmlátil jedno auto, vyhrožoval lidem, tak přijeli policajti a jednu do hlavičky. O, to jsou strašný kokoti, tyjo, ty lidi. Děkuji za odběr. Já teď přemýšlím, kam půjdu, tyjo. Na výběr několik možností. Vypnu to, budu stříhat video, nebo budu ještě chvilku hrát a budeme tady kecat, tyjo. No, vidíš. A já bych možná změnil i téma. Nebudeme dělat násilí, pojďme se bavit o něčem pěkném. Nebudeme dělat násilí, chce jedno do držky. Tak držebou nebo do ní dostaneš. Takže téma nějaký veselější. Děti alkohol. Kytičky. Ty jo, kdo jste viděl teďko na tu novou zlobu v kinech? Samson Finch in the... Dewberry Creek. Zlobu. Jako je to pokračování tý sněhotky nebo něčeho takového. To jsem neviděl. Je to hrozně pěkně udělaný, já jsem tomu nevěřila. Přitom mě tam na to vzal, říkám, ale bude nějaká hovedina napůl kreslený, napůl hraný. Ty vole. Na mého syna vytáhl pistoli učitel a už sedí ve vězni. Ore, ty kráso, to si děláš kozy z Dendo. Ty dobrý. Tam se střílí. Nepotřebuji najít Dewberry Creek. A to zjel si na v Americe? Tam je to jako celkem real, tam je to běžná. Je yeah, a není. No vy jste se vlastně na to úplně nedělala. Co? Zamiku vždycky.
Tady. Dewberry Creek. Yeah. Máme docela kousek, tyjo. No tak to bylo celkem rychle vyřešeno, no. Na, kolik dostal? Je to cca a půl roku. No ale jako rychle vyřešeno, protože většinou se ty soudy táhnou jak svině, tyjo. Jak sopel, vole, no. Učí se jako zámečný, to nemyslím. To je taky dobrá otázka, co provedl, že na něho učitel vytáhl kvér, vole. No, přesně. No, ve třetím ročníku, no, tak to muselo být hodně zlý. To je dobrý, co provedl, byl ve třetím ročníku. To si myslím, že není úplně důvod, vole. Mě by zajímalo, jak drahou zakázku zmrvil. By pak vysvětlovalo na správně učitelé. Ne, že by ho chtěla bránit. Veselé téma. Mike Godwin alias Doktor Chválí, to viděli jste? Ne, tady není ani jeden můj odběratel na tom streamu, víš, Michale. Tady je to samý cizí člověk, který absolutně netuší, vole, co vlastně dělám, jak dlouho to dělám a proč to dělám. No co vlastně děláš? Povídej. Hovno, teďka hraju hry, vole, a povídám si s lidma. A nedostávám donaty. Nazdar, kočko. Yeah, pojď ke mě, ty vole, ty jsi pravek těžký, ty vole. Pojď sem, pojď. Mazlip. Tak veselý téma mamka mi dneska opět přenášela. Co máš za PC? Herní. Hele, co to je pojem, prosím tě, Matěj, co to je pojem herní PC? Vysvětli mi to, prosím. Já bych hrozně rád věděl, vole, jestli mám herní PC, když na ně mám narvaných 110 tisíc. Tak to nemůže být horní. Asi ne. To je předražený PC. A má to černou krabici, nemá to fialovou krabici, nesvítí mi to, takže to bude asi dost low. Herní je, já nevím, co je herní úplně. No musí to brutálně svítit. Tak to je v piči, vole, já světilka nerad. Musíš z toho mít normálně, ty vole, to, musíš z toho dělat to samé, co smog, ty jo. Počko, co kdybych tě svlíknul? Michal mě docela inspiroval teď s tím svlíkáním zvířátek. Mě by to jako docela zajímalo, víš, co je fakt jako herní PC. Necháme se překvapit. Hele, to se snad dělilo kdysi, že Celerony a takovýhle byly Office PC. A... Já se taky ptám, já bych chtěl strašně odpověď. Patnáct větráčku a víc je herní PC, OK. Začínám se chytat. Tyva, ty slintáš do bytku, aspoň ne na mě. A to mi, a 15 větráků. Se koupal, vole. Můžeš mi dotaz? Někdo se tu ptá na deku. Rancher. Hele, tady někde je nějaký kokot, který... Já to nejsem. Dewberry Creek, kde ho mám jako hledat, ty vole. Podíváme se ještě jednou. L. Log. You should offer your services to Samson Finch in Dewberry Creek. OK. Jdeme na to. No, Dewberry Creek, vole. Hele, ještě taková veselá. Matka mi dneska dávala přednášku, nebo pokusila se mi dát přednášku o tom, že vlastně jak je likvid všeobecně hrozně škodlivý. A říkám, aha, máme, víš co? Sex je taky ošklivý, to jako, no není ošklivý samozřejmě. Počkej, tak ako se to pozrieš z následky. Pohledu e-shopu s elektronikou je herní PC všechno, na čem spustíš hru, než si, ne, že si ji zahraješ. Hraješ CSGO, nemíním plitvat takovým herním výkonem na takovou sračku, takže ne. Umíš položit i normální otázku? Hej, prosím tě, Matěj, kolik je let? 12! Ban.
Mě by to docela zajímalo, Beverly, kolik je mu let. Bavili se o zbraních s učitelem, vyndal pistole ze šuplíku, zamířil. 15, tak se seber. A... Čau, dobrou noc, ráno stáváš do školy. Ráno stáváš do školy, tak se seber a běž, prosím tě. Na děcka nemám fakt náladu. Víš, proč nemám sám děti? Protože se do zrcadla a budeš vědět, vole, proč. Bo by je svlíknul. Z kože. Jaký zvířata. Uj. Co tam je liška, ty vole, to je tak už je drahá jak hajzel, vole. Pojď se ty šlapko, vole. Hej, dívej, teď ustřelím palici. Mně bylo 15, mimo brachovi bylo 5 a kvůli němu jsem musel chodit spát v 7 hodin ráno. Teda ráno, večer. S brachou na pařby, jo, vole. Dívej, dívej, sundáváme to myšku z kůže, dívej, pečo, vole, jak ji zařízneme. Lup! To je zlý tohle. Ty vole, Mr. Pižla. Hej, já už na tom koňovi mám strašně moc kůží, ty vole. Já bych měl zajet někam... Jednoduché. Já musím někam do řeznictví dřív, než mě to nějaký kokos toho koně sundá, ty vole. A jo, on... I to maso trošičku zužitkovat. Všecko to... zužitkuju, to je právě to, vole. A... Tak to zvíře jsi tam nechal. Hej, to tak jenom vypadá. Jo? Jo. Okay. Tak jo, no. Tady je řezník? Butcher. Budeš hrát zoo? Co? Nějaký zoo? Kdo ví? Budeš hrát zoo? Marie. Jaký Maruško. Zoo? Maruško. Mary. Ale to ne já. To je jiná Maruška. Mary 2. Jo, když tak kluci, já tam mám nový jméno, já už tam nemám to hrozně okružně dlouhý, co se nedalo přečíst. Mary? Mm. Už tam nemáš Mary? A planet zoo bych pro boha zebral kde? Mně není 16 píšu, let. Hele, do toho píšu, to jsem já, jakoby mám to tam kratší teďko, jsem ta trojanová. Jenom Magor si dá svý pravý jméno na internet. A jenom Magor bude hrát Assassin's Creed, tyjo. No, hej ty vole, kido, prosím tě, Matěj, fakt. Běž už spát. Běž někam to, běž někam pryč, já nemám děti rád, vole, nemám rád ani tebe, tím pádem. Padej, přesně. Jako malá mu šlapal, tyjo, toho ješka, nebo co tam. Takže nemáš rád ani mě, jo? Ne. Dobrou noc. Já nemám rád nikoho, vole. Už si, jak se dá změnit to jméno na tom onem, já to neumím, já jsem... Nevím, neřeším to, jak se to dělá? Hej, tam je kůží, ty vole, to bude peněz jak želez, ty vole, aspoň $10, vole. Delete account. A establish new. To půjde, Maruško. Co jsem Magor, abych jezdil po cestě, vole. Tak si máme to někde zlomím za toho koně, vole. Dikores 21700, mám tam 5000 Samsung. No, to mám taky. Když ji tam dám plně nabitou a vypraskám ji, tak mě cip naměří cca 1500. Ale nabíječka do ní pak nacpe skoro 5000. No a kde je reklamaci? Problém? Teďka přemýšlím, kde je problém, tyjo. Jde na reklamaci. What? Nechápu, jaký čip může měřit. Nechápu, co ti... Jich 1500. Dikodes neměří, vole, miliampéry. Miliampéry se dají změřit pouze při tom, co do toho nabiješ. No to ne, právě teďka hledám. Ne tím, že... vložíš pouze baterku někam. Možná... Dělám, co dělám, tak to nemůžu najít. Matěj, a to se ani ne... Hej, tomu idiotovi to nepomůže, OK. Matěj, měj se. Dobrou. Papa. Papa. Čas udělat, že ten papa, čas udělat. Ne, jsem zlá, proč?
A my jsme to pochopili, jo, pohoda. Dobrou noc, děti. Vyčurat, mluvit. A já si spíš myslím, že ta poslední otázka byla taková... Hej, dívej, mám tady hlavu veverky na prodej, ty vole. Yeah. 70 centů, vole. Hej, příště, až se k tobě stavím, tak jednu veverčí hlavu chci. Srat, nic nebude. Myslíš, že to bude mít Lubošek? Na prodejně? No. Přijdu tam, jednu veverčí hlavu. Naloženou fegy. Hej, to jako jsem myslel, že tam toho mám víc. To bylo jaký bugnutý, ty vole. A ty potřebuji najít toho šerifa v tom Dewberry Creeku. Hej, ale teďka Marie uhodila na hlavičku přímo. Zvláštní je, že jsi měl v seznamu přání, než vyšla ta hra Planet Zoo. Majku, proto se jen ptám. Povídej. Takže vědět, že jsem měl seznamu přání, tyjo. To mě hrozně zajímalo, ty vole, jak může vědět do mýho seznamu přání. Nepsal jsi třeba Ježíškovi? Ale už a neodeslal jsi toho, Milan? Nimi pusu. Ne. Puclik. Hele, Mike je otravově jenom jako na počítači, ale ty to děláš reálně. To už je fakt porucha nějaká. Počkej, kdo otravuje na počítači? No zvířátka, ale on to dělá reálně. Já je tady zabijím, já neotravuju. V tom je rozdíl. Nekecej. Nekecal. Kdybys jim měl plyn, tak já je otravuješ. Ha. To bys čumil, co by se dělo, kdybych já měl plyn, vole. To už jsme tady viděli. Ty vole, co děláš, ty mi tu hlavu chceš kurvat? A já tě mám taky rád, no. Marie Černohorská, já se musím podívat na Facebook, kdo to je. A mě to něco říká. Mně taky. Nechodila jsem na Discord? Počkej, já se na to podívám, takže... Jo, baterie kapacity je, kolik si už vyprskal, no. No. Ne, to jsem nechtěl. Šup. Je třeba, proč já tady mám řešit takovýhle věci? Třebu kafe. Mám ještě. Hladí menu. Min. 2,7. Ale já chci bedka. Vole, než asi s tím naučím pořádně. Vole, jantár. Tady. Šup. Hej, Michale. 9999. To vážně? Amper hodin. A u toho, z toho si usou, a kde jsi našel, že ti to ukazuje 1500 miliamper hodin, prosím tě. No. To mě docela zajímalo. Já bych zajímal, kde jsi našel těch 1500 mAh. Kde v menu mě tam píše, no, jo, přesně. Neuvidí někde koňa, že bych si jako jednoho dovedl rovnou do maštaly? Já jsem to řekl. Assassin's Creed, vole. Yeah. Furt to sami. Všechny díly Assassin's Creedu jsou furt to sami. Přesně. Furt, jenom jiný prostředí. Tak každý má rád něco jiného. Já jsem to hrál kvůli tomu příběhu, ale ten poslední příběhový ten byl takový díl. Ten konec světa. Nebavil ani jeden.
Pay Bounty. A to jsem to hrál na PlayStation. Na Xboxu, ne. Je to bot. Já potřebuji najít toho Magora, vole, kde ho najdu? Mary, a ty máš Dicodeza? To bylo na mě, ne? Mary nepotřebuje Dicodeza, aby se v něm vyznala. Mary poctivě kouká videa. Ano, prosím. Tak mě kurva zajímalo. Já jsem toho teď celkem jako opustila, ale tak nějak jako postupně a pohonku se vrací. Ale ani po resetu to nemáš, tyjo. Však ta antika byla super. Jsou to tožny sice, ale tak bez názoru. Furt dokola. Samson Finch, near Dewberry Creek. Tak Samson Finch, near Dewberry Creek. Stranger. Hej, bez tak to bude von, ty vole. No nic, já se s vámi rozloučím. No do spát. Ráno vstáváme do práce. Že je kočko? Mě zas budeš budit ve 3 hodiny ráno. Dobré, mějte se fajn. Dobrou noc, čau čau. Čau čau. A Mišel, potom ti napíšu ještě. Jasně. Čau. Na dobrou noc. Čau. Měj se, čau čau. Je to takový ticho najednou. Minuta. No, nechápu, co řešíte. Až někdo z vás se bude namáhat napsat, aspoň kde to v tom menu našel, tak jo, vole, ale Baba Vanga fakt do piče nejsem, vole. Near Dewberry Creek, to musí být někde. Bude bez tak na tom Emerald Ranchi, trotlo. Saloon. Fandíš si, jo, piče? Proč on mě ubil, ty vole? OK, borec, jak chceš. Mě mají umlátil pěstma. Tak teď to dáme jinak, vole, frájo. Tu zahrádku pošlapu, ty čuráku, vole. Ti rozorám, ty vole. Pak, co s tím uděláš, vole, hovno, vole. Sraj ternip, vole. Klobouk ještě tady.
Tak další otázka, kolik je Ondrovi? Hele, kouříš hodně smog V6? Když ho zapálí, může... Kde jsi ty buzeranté, vole? No to bude hodně toho věn, co s tím načepou rodiče. Ondro, kolik ti je? Už jsem tady, nechci je. Majku, děláš vandalismus, jo? Čurák mě zabil, vole, mě ubil pěstma. Chceš něco? Chceš něco, vole? Chceš něco, kurva? Zmizni, vole. Ještě vygumuju, vole. Mě 14, proč rodiče o tom ví? Ty vole. Rodiče o tom ví, je mě úplně uprdele, seber se a táhni do hajzlu. Dobrou ráno, stáváš do školy, ne? Skolik tam máš být? 7? No. Near Dewberry Creek. Já nevím, k tomu asi se nedá moc dodat, to je... Ty vole. No cement. Hej Bart, já jsem ti říkal, jak se sebereš a táhneš do piče, je to tak těžký? Jo, on mi tam valcuje koně, ty jo. Ne, Michala. Ne. Tobě taky, až ti bude 18, tak se nobavte, já se s dětskama fakt nebavím, vole. Kde ten kokot může být, ty vole? Angus. Už vím, co mi nechybělo, tyhle děti. To už mi určitě nechybělo. Taky si říkám, ty jo. Proč když o tom mamka ví, tak můžu to kouřit, ne? Ty vole, kurva, když jsem ti říkal, táhneš do hajzlu, tak táhni do hajzlu, vole. Je to zákonem zakázaný. To je fakt náročný, ty vole. A malému zmrdovi to nevysvětlíš, seber se a vypadni. A preč? No čo, beď to? Hej, kráva, ty vole, jvej! Kurva, co kdyby jsi udělal pyré, vole? Bleblebleble, blbý krávy, bleblebleble. Ty než členky, ale... Domísek ti děkuju. Ne, domykání ne. Že si děláš prdel, vole. Pojď sem ty zmrde, vole. Chceš ho sedlat krávu? Teď mám na možnost ho jenom zabít, ty vole. No nic, já jdu do piče. Co jsi mě tam rozdivočil, ty vole? Hej, bude vole, tornéro, vole. Pojď sem. Pojď sem, kurva, krávo. Je on tady někam do piče? Asi uchytím, ty vole.
to je hezký, jak už tady někdo píše 18, už mi bylo jim 21. Normálně mě vyklovala kráva, tyjo. To bylo dobrý, tyjo. No, zkuste to, zkuste to. Co hodnotí při výběru metalátíku? To je těžký. Poměr, cena, výkon. Pokoukat reviewčka, jestli tě zajímá utažený vzduch, nebo spíš volnější vzduch. Toho je hodně, tyjo. Teplá pára. Já potřebuji najít toho trotla, ale já totálně... Já jsem chtěl jít semka, ty vole, aha. Ja. Se ptej, milý chare. Ne, já na to čekám. No a jinak Míšo, už chápu, jo, proč jsi tolik zbožňoval Xiaomi. Už mám telefon v Xiaomi a nedám na to dopustit. To je osel, vole! Mám hlavě z toho žít. Kurva, byl divokej! To piče, vole! Jo, tak jsem musel udělat bez těho opatření, ale takže rok. Hej, ten osel byl volnej, ty vole! Pes nejde zlasovat. Já musím pak najít toho trotla, ale totálně netuším. Jak ten osel byl volnej, ty vole! Co ho mohl sníst? Se mohlo vypařit, ty vole. Teoreticky pokud do toho diamondu je redukce. Proč na... Ty baterky tohle neznám. Keď ti atomizer nepodporuje 21, tak 21... A jak může atomizer podporovat nějakou baterku? To mě docela zajímalo. O tom bych se rád poučil. To bych docela bral vysvětlit, ty jo. Osel, osel. Piče, vole. Toho oslíka chci spapát, vole. Piče, ten metelí, ty vole. Kurva, se mě vyvliknul. Ale já furt nechápu ten smysl, jako jak má atomizer vliv na baterku. Se omlouval. Myslel mod. Sliku, vrať se ještě jednou, já ti chci spapát, ty vole. Mňam, ty hladový. A zrovna oslíka? Oslíka chci spapát, no. Nevím, tak měl jsem koně. Tla. Bude tvrdej.
Hele, pokud jsi měl činu, tak jsi měl i kočku a kde jsi se běhal ještě před tím vyskuchy. No tak jako kočka... je dobrá. Jsem velice ráda, že tu máme takovou skladru lidí. Přece nemůžu zabít cizí ovci, ty vole. Co kdybych tady bocovi zlasoval jeho vlastního koně? Neudusnám. Tak jo, ty kriplé, vole. Zdravé. To je, může dostat či zlaso bere jako útok. Mhm. Divo. Ten půjde. Já tam nemůžu prostě najít, kurva. Tady je ten buzerant. Bačere, vole. A jdeme nahoru vybrakovat ten vozík ještě. Hmm.
To je v prdeli. To by mě zajímalo. To je jenom proto, že tam mávám lasem a nějaký trotl po mně vystřelí, ty vole. Chobotničák, čau. A tak ten už to nějako chvokuje. To je prostě, hej, já zkusím najít toho borca u toho Dewberry, vole, a bodám to. Přepadneme vlak a ukradneme ho? Zkus. Já jdu do toho. Ale je to prdel, jde to. Můžeš tam jezdit potom svým vlakem, ty vole. Hej, borci, nechcou, abych jim to tady rozstřílel, ty vole. Hej, ten pes, ty pičo. A takhle pozdě, večer, ne. Jenom jedno. Pěkné u... Jenom na jedno. No však, to je největší, ježiš. To je na jednu flašku. Na jednu flašku, na jednu basu. To se nepočítá. První a poslední se počítají. Zbytek uprostřed je vatávala. No jo, jenom že se zkus spít. Jo, chlap pomazal. A ještě kaž moc východní. No to je úplně. Maruško. Jsem abstinent, který zakalí jednou za rok, jednou za dva roky spíš, a přechlastal jsem Kazacha. Normálně Kazachstánec řekl, že už si dalšího panáka vedá, že už nemůže. Tak jsem to vypil za něho, řekl jsem mu, že je sračka, vola, takhle to vypadá, když Čech nepije, vola. Že má štěstí, že netrénuju pravidelně, protože jinak by si vůbec neškrtl, vola. Pravda je, že já fakt nepiju. Víš co, kdybych pil, tak jako jo, neřeknu, ale já nepiju. Tyjo, tady někde prostě musím najít toho pitomca. Já taky nepiju, já jenom ochutnávám. Já nepiju vůbec. A to jsme zapíjeli fakt velký kšeft, takže to jako jak si musíš, no, že jo. No. Co říkal, že... Já vím. To jsou ty maštale, tady ten borec bez tak nebude, vole. Ale kde jinde by mohl být? Pičo, to je co, ty vole? Co to je? Retriever, vole. Už vím. Tam se nedobydu, vole. Tady nikdo není, kurva.
A ten kůň, když je mimo ohradu, tak je volnej? Tady ten? Ty jsi volnej? Jseš volnej? Jseš něčí? Jseš podepsaný? To je ten tvůj kůň, ne? To není můj kůň. Tak jo. Tak teď už je volnej. Teď ho spapám pejska. Nejde ho spapát, vole. Hajzl vlezla i vole. Čilíček, tak to má být, ale... Ale stejná animace jak za Assassin's Creed. Ty jak jako chceš jenom udělat animaci, vole, jaký vole, jde nohu? Víš co? Dewberry Creek. Toto je Dewberry Creek. Tak je posunem se sem, vole. Poblíž Dewberry... Ej, co to je za blbost, ty vole? Počkej, hovno. To oslíka jsem ale mohl spapat, ty vole. You should offer your services to Samson Finch near Dewberry Creek, vole. Prostě Dewberry Creek je tady, ty vole. Píšou v blízkost? No jasně, ale co tady je jinýho, ty vole? V blízkosti jsou jenom ty maštale. Tady kurva nikdo není, vole. Pod tím Elkem vedle té kolejně, tam je. Tady? Ne, ne, ne. Jak máš ten lemony? Tak mm-hmm. Velko doleva dolů. Ne, tady? Ne. Tam, teďka přibliž. Toto? Vím, že to už je Scarlet. Scarlet. No, tohle myslím, no. Poblíž Dewberry Creek, ty vole, no. Jo, takhle to je. Tohle může být taky von. Vím, že to je zase poblíž. Ach jo, vole. OK, hele. Budu sráč. Red Dead Redemption. Jak se má jmenovat ten proto? Ano. Log. Samson Finch. Samson Finch. A jakmile ho najdu, tak jsem vysmátej. Jo, a co? Samson Finch. G-database. Tak pojď, ukaž si, kde seš.
Zdravím Míči, zdravím. Zdravíme. Takže teď jsem taky. Čau, čau. A jak jsi patrnula? Obyčejný nebo nějakou střelku? Jděte! Ach jo. Dobro. Už to chápu. To je jako hotový mise. Jsem blbec. Teď mě to došlo, ty vole. Že hledám zbytečně, to je, v logu je to jako zapsaná hotová mise. No okej, okay, ale co mám dělat teďka dál? Jsem se tak dopustil docela dost velkých zločinů. Velkých? Jo, ja, trochu. Nebudeme přehánět. Chtěl bych vidět jako jak pokračovat dál, tyjo. Nějaký zadání mise. Když máš mise, neboj se smise. Když máš smise, neboj se mise, teda. Si budu muset udělat pro někoho nějakou prácičku, vole. Tak, jdeme na to tady. To je poslední. Co dám? Pojď za Angusem. Jebat. Maj se, dobrou. Dobí a dopo. Ach jo. Čtvrt na jednu, já jsem ještě ani nejedu, tyjo. Hej, koně. Já jsem dneska po dlouhý době měla nekat. Jedna výhra mám za tohle. Ale kdy ho nemám? Jo, jsem měla. Oh. Cože? Jak jo, jsem měla? Měla jsem z toho vyrilovanýho tyhle hra. A jistý. Němlý. Tak já nevím, to jenom u mě, ale mě vypadává. Kdo vypadává? Ty. Já? Mhm. Jak to? Nevím. Ty mám. To jsem se trošku netrefil do ty vaštele, ty jo. Tak já ještě na tom telefonu něco dělám, takže je to možný, že to není úplně 100%. Hej kurva, můžu vědět, jak to kripla do ty maštale dostanu. Kurva, fix to hajzlu. Já už možná vím jak. Já Libore, čau, mám až to napsaný popit. Aha, já mám hlas připojení úplně červený, tak to je a, teď je to dobrý. Tak mě zajímalo, jak si mám osedlat koně, vole. Nepotřebuješ náhodou ještě sedlo navíc? Je to napsané v popisku videa, jakou hraje hru.
How to store horse. Find the horse. Maintain the course. Je. Majku, můžu ti dát radu. Vezmi velký, rozřeš ho na kousky a... Ne. A po kouskách ho tam dostaneš. Horses and stables. Polygon. Horse basics. Dobře, schov to, ale. Bonding your house. You can swap the saddle yourself, making the freshly broken horse your new mane, or you can just ride it to a stable. Once you get it to a stable, you'll be able to sell it or stable it. Yeah? Stolen horses work much the same way. Tak to mě vysvětlí, vole. Nejdřív mi to přelož. No, jakmile ho osedlám, tak ho mám zavíst do maštale a... A můžu ho prodat nebo si ho nechat. Toč vše. Jo, toč vše. A vyplivne tě to. Ty vole, nechápeš. Nic, bodám na to. Konec. Quit game. Lidi, that's all for today. Pro dnešek všechno. Díky za kukec. Dostřihnout video. A uvidíme se. Zítra míchání ochutnávání. Jo. Majku? Ano? Můžeš mi prosím tě potom napsat do chatu Nick Luboše? Na Lubu. Nick? Na Luboše? No, na Discordu. Proč? Jen tak mezi řečí. Mm-hmm. Protože já jsem si hodně kupoval tu svoji jedničku. No. On mi má dávat ještě tu krabičku k tomu. Tak abych mu připomněl, jak to má na obchodě. Až zase přijedu z Reichu. Já ani nevím, jakou ten má přezdívku. On mi to říkal, ale já jsem to zapomněl. Takže
Postrehol jsem, že vapovanie pomocou... piezo měniča ultrazvukem, Ježiši Kriste. Proč mě lidi píšou? Super informace. To je dobrý, to se nerozčilo, proč mě lidi píšou. Spíš jako tady, že osobně ušetřil, osobně jsem na vapingu projebal kopu peněz. Já teda si kupuju fakt high-endy. A... nemám pocit, že mě to stálo víc než normální cigarety. Jenom je to, že když prostě normálně kouříš, tak prostě nevidíš, kolik se do toho investoval, jenomže když už to pak vidíš, kolik se do toho dal, tak ti to přijde jako hodně. Když to tak vlastně ve skutečnosti je. Jenom ti ty věci prostě zůstaly. Ne, neřešit, to nemůžeš řešit jenom. OK, jasně, díky za koment. Až propadne motání, doktor Johnny. Ako začátečník jsem pracoval s nerezou pravidelně a pokud nemá narušenou strukturu teplom, tak je to relativně naozaj antikorózní. No pokiaľ se nahřeje, takže mění farbu, co u nás je, takže začíná korodovat, pokiaľ se tato svarbená část neočistí. Při zvárání nerezu, pokiaľ jsme neočistili zvár, tak do týždňa. Jop. To je přesně ono. To je to, o čem tady mluvíš. OK, lidi, ukončíme to dneska. Mějte se hezky, čau, dobrou noc. Ti, co jsou tady na Discordu, ještě jsem s náma chluku zůstanou, že jo? Vy všichni ostatní na streamu, čusec, dobrou noc, pohodu a parádičku. Dobrou. Dobrou. Čau.